Mně to přijde taky jako, že velká změna od toho, co hráli do teraz. No, doteraz. jako je, no. Ako nevím, že to nalíní nějaký bojovník, ale já neumím představit, jako že Jako ani jako mi to přijde také něco, že dali jsme se k milionů za Tonaliho, ale podle mě, mňa... když ho sedí v double pivote, tak povím si ještě OK, ale když se hraje 4-3-3, tak si člověk poví, že za 70 milionů najde, že je určitě lepšího hráča. No a máme tu už i dlouho očekávaný teda podpis Gundogana do Barcelony. Konečně se to teda vyriešilo. Gundo podpísal dvojročný kontrakt do roku 2025 s opcí na další rok. Ale jako no. jsem rád, že nešel do Arsenal teda. No. Jsi rád, že tam nešel. Hmm. Jo, to bylo vynikající. Jo, jo určitě. Kámo, to měli zadarmo víc, co, ty. No jasně, no. Perez prehlásil, že už nikoho nebude kupovat, že vlastně... Hostovačka Chosellu a za 500 tisíc plus výkupka 1,5 miliona, myslím, je už posledným nákupom. Ahoj, vítám vás u novýho a speciálního dílu Fotbal netradičně podcastu. Klasický vás zdraví Uderna dvojka, Velká práža, ahoj. Čauko. A dneska tady máme i zástupce Chelsea, Luba, ahoj. Čau. No a jak vidíte, jsme poprvé tady ve studiu, protože zítra máme vlastně sraz Fotbal netradičně Hero komunity. Takže zítra je turnaj ve FIFA, já jsem to dojebal, takže nejdeme do Vídně. Zapomněl jsem, že musím být na jednom turnaj, ale takže budeme zítra celý den na FIFA turnaj, večer tam after party, vlastně všichni spí u mě. Nevím, jak se tam narve třeba 10 lidí, <laughs> ale prostě máme takový jako ministra z lidí z komunity, kdo chtěl přijet, tak jako by může. Takže... takže, tak a proto vlastně mě i pak napadlo, že bychom mohli ten podcast udělat i tady jako live, takhle poprvé společně. Takže, Vyjemná změna. Jo, co máme za témata, nebo asi s Hero, že jo, první tam je. Na Hero Hero preberieme Gunda do Barcelony, preberieme Lukaku, který odmítl Saudou, Choselu do Realu Madrid, potom tu máme Xaviho Simonca jako styl roka a Tonali do Newcastle za 70 milionů, mm -hmm. plus samozřejmě otázky z Discordu. Yes. To jsou témy na Hero. Yes. Na Discordu jsme live, takže lidi, co jsou na Discordu, jak nás teďka slyší, máme zvukové z mobilu, No a co tam máme teda za... Jo a potom ještě poslední věc. Samozřejmě, pokud chcete, tak takyhle srazy asi čas od času zase uděláme někdy, takže určitě se připojte k nám na, na Hero, do komunity a zase něco podobného vymyslíme. Plus Google podcast, Apple podcast yes, a a články. Velko píše články, tak si je čtěte věkně. Přesně tak. No a témata na YouTube, tak budeme se zaobrat hlavně Chelsea. Máme tu Saudskou Arábiu a prepojení na Chelsea. Máme tu potom nějaké novinky, prestupové špekulácie, či už do Saudské Arábie, keď Brozovič, ona do, ona, do United, odchádza tiež Gosens, máme Haverca do Arsenalu, Mounta do Manchester United, no a potom tu máme a niečo priamo z Chelsea, Nico Jackson už je dneska Here we go, rieši sa Kajsedo, no a Manchester City v boji odekla na Rajsa za Arsenalom, takže kopu, kopu tém. Môžeme mm -hmm. teraz začať rovno, myslím, tou Chelsea a Saudskou Arábiou. Tam se rieši taká konšpiračná teorie, že Saudská Arábie je prepojená na Chelsea, PIF to dává. Tak, libo, jaká je pravda? No tak, jako na Chelsea napojená asi není, spíš tam jde o to, že mají nějaký podílový akcie v tom Krýli Capital, který, kde jsou majitelé Beli, <laughs> uh, Feliciano a uh, Ekbalí. Samozřejmě to asi nabízí prostor k nějaký konspiraci, když se říkalo, že z Chelsea musí co nejdřív prodávat do 36., aby vyrovnala nějaký balanční účty, co se týká finančního fair play atd. když se na to podíváš, ale trošku objektivně, tak vlastně Chelsea potřebuje prodat spoustu hráčů a takového kepu s Pulišičem v Saudi úplně jako nechtějí, že jo? Většinou si vybrali, nebo ne většinou, ale Kantého z Chelsea chtěla podepsat, už to bylo několikrát blízko, Bohužel proti uh, 100 milionům euro za nevím kolik let nemůže konkurovat, takže bych řekl, že i v podstatě Saudská Kantého ukradla v uvozovkách. A no, i, bys... sorry, to skáču, ale u toho Kanteho, tak tam je to trochu změna, protože my jsme si všichni mysleli, že to 100 míčů ročně. A to je 100 milionů za 4 roky. 4 roky. takže to je 20 ročně, jo, jo. což jo. už za takový granát a to je jako... 400 tisíc, jakože týžděně. No to, to mi jo, to tak. Ne to jo, ale třeba 100 by dostal v čelzí, ne? Tisíc? No, týdně. No, asi tak teď byl na 270. právě, no, tak, že mi to no. nepřijde jako za takový extrém. Ale po takých dvou rokoch to nemal. Ne, no, no jako, že to je jako to mě A to má v čistom, mě zavudat, mě to má v čistom hmm. 400 tisíc. A, a asi, no. asi důležité je, že je to již čtyřletá smlouva. Jako v Anglii ty vysoké výdělky z půlky že jo. No. Takže, hmm. Ale jako, by dostal mín, tam se nejvíc řešil, že on chtěl na tři roky, že jo. To už mu prostě nikdo v Evropě jako nedá, takže tam mm mělo -hmm. být nejdřív jedna plus jedna pak snad dva plus A. Vlastně poslední zprávy byly, že je to hotový, nebo že by se měl domluvit uhum. a pak to úplně utichlo, protože se zase zranil. Vlastně on fakt chyběl 6-7 měsíců a opravdu chyběl měsíce navíc kvůli tomu, aby se vrátil v nejlepší kondici. I se psalo, že opravdu je jako v tom jeho zdravotním píku a stejně to prostě nestačilo na to, aby mohl hrát díl. Dělal sice jiné zranění, ale prostě to už je furt do no. A kromě Kantého, tak prostě odcházejí odcházej samý muslimové. No. Takže já si prostě osobně myslím, že ty soudský kluby si vyberou ty hráče, který mají aspoň trošku zvuk, samozřejmě se jim hodí a Chelsea se to hodí taky, že uh, do hráči, který se chce zbavit. Mm. Těžko by se zbavovala. Jako měli kluby zájem, ale za zjechaní kdo peníze nedá, to jsou všechno italský kluby, Milány hmm. oba dva, který prostě ideálně by chtěli hostovat hmm. a ještě, aby to všichni platili kvůli Baliho Lukaku a chtěl Inter to je prostě... Ale zase hostování, sorry, no? To je, to je jako cesta nikam, jo, hmm. takže jako uznávám, že pro si je to v podstatě vysobození komický na tom, že se to všechno udělalo za jeden den, jo. prostě osm přestupů. Jako ale co headline. jenom pro, pro mě, tak uh, chodí za dost málo peněz. Jakože to nejsou žádný extrémní ne částky, jakože to je dohromady 40 míčů, myslím, že byl Kepa a Zjech dohromady 40 byly? Nebo Já to byl... Kulibalem, jsou za 40. Jo, tak Zjech, Mendy s Kulibalem, to bylo, že to byly dva hráči. No, Zjech je za 10, ale... No právě jako z Zjech za 10, podle mě za 10 by ho koplo mm. i to AC, ne? Jako, jako tam, z 10 míčů podle mě jako je málo. Prostě. Tam vždycky je problém v tom, že ty kluby by o nich chtě... Měli ten zájem, ale většinou ty hráči řeknou, že prostě neslivějí z těch platů. Že? No, no, jasně, no, to je no. druhá. Mm. Takže... Ale jakože to mě jenom se chvapilo, že že ty částky, za který oni odešli, jsou fakt jako malý. No, jako asi. Já si myslím, že jsou malí kvůli, tomu, aby to bylo rychle vyřešený. No. Prostě asi aby jo, no. klid, že jo, protože mm, oni mm. asi umějí vysypat peníze, jako tam prostě jsou neskutečný neskutečné dolary, ale. Tam jde i o ty platy, že se toho ta Chelsea zbaví, že vlastně ta přestupní částka nebyla až tak drastická, to bylo přes 30 milionů, lehce liber. Mm. Ale prostě a teď opravdu je za 25. No. Byl 300 tisíc. 300 tisíc Nestrašný. No, a on mm. vlastně ve finále kvůli byli dostával naloženou, ale on jako nebyl až úplně tak tragický. Jo? Jako, ale nebyl že, na 300 tisíc. Jasně, ale přesně. Nebyl prostě, nechceš a měl smlouvu ještě na 3 roky do 35, mm. tak takový hráč. No, představuješ, jasný. že by aspoň hrál jako ten Silvan, nebo ne aspoň. Ta, tam, tam se hlavně počítalo s tím, že on prostě přijde a bude fakt lídr obrany a vlastně, no. vlastně jeden z nejlepších obránců ligy. No. Že s tím se jako počítalo. To se ty vlastně tak byl brány, že Kým Ligy, tak vždycky patřil mezi nejlepších stopenů mm. na světě. Mm. Mm. No, jako a ono spoustu fanoušků Chelsea si kulubalo, ho přálo už jako deal. Já jsem vykladá, si ho taky přál, do jiné, že to každý ho chcel, chcel. No, no, Ale jako mám zkušenost, kamarád, co byl na jednom z těch prvních zápasů na Stanford Bridge, tak říkal, že v životě nezažil takhle vyklepaný, a vlastně Fredovi je 30 přes 30, jo. Mm. A říkal, že úplně vykulený, hrozně nervózní, že opravdu se, se mu jako. Opticky to vypadalo jako, že se mu nechce hrát, že prostě nejradši by ten míč vůbec neměl a on fakt nohama. Jsem nevěděl, že je až jako, to je z, z prostě zuma jako. Úplně mm. to bylo tragický, ještě hrál vlevo dost často, takže přes nohu, že jo. Mm. Takže prostě tam za něj ta částka je, je myslím si, že dobrá. Za Bendyho to je takový smutný, no. Jednu dobu prostě jeden z nejlepších golmanů na světě a mm. nic. A jde zadarmo, on by, asi ve Francii by si ho někdo koupil, ale ty by francouzi by asi určitě nedali. No to ne, no. Tak on nejde zadarmo úplně, ne? Ne, je tam nějakých 15 milionů, no, no, ale no. je to jako hodně málo, mm, no. Jinak no. no. já dodám, že celkovou ta konšpirační teorie, že propojení Chelsea a tu PIF vzniklo kvůli tomu, že vlastně PIF mm. uh, s Bélim investoval do nějakého hotelového reťasa jo, jo. a PIF potom s tím Clearlakem, čo je vlastně ten Feliciano a Ekbali, tak oni tam vlastně investovali do nějakého nového projektu, to volá, že Clear Lake Capital partner. A je tam mimochodom, nějakých 300 inv investorů, čiže nie je to iba priama investícia toho PIF, ale tam nějakých 300 investorov a nikto tam nemůže mať viac ako 5%. Čiže to nie je tak, že PIF má nějaký obrovský podiel alebo nejako brutálne investoval do Clear Lake. Hm. Investoval tam strašně veľa firm. A ty si ľubo ešte spomínal toho 36. To je ten všeobecný dátum, kedy se má vlastně uzatvárat ta finančná fair play. Ono to platí, ale je taký paradox, mm. že vlastně vo všetkých ligách většinou začíná prestupak 1. júla. Mm. To je i Saudská Arábia. Čiže ak má Chelsea nějaké finančné problémy, alebo s tou finančnou fair play, čo víme, že už nemá, my jsme to spolu rozoberali v tom Premier League -e, tak vlastně, aj tak ten prestup bude oficiálně uskutečněn až 1. júla, čiže nějak to nezasiahne toto finančné obdobie. Mm -hmm. Čiže Mendy mm -hmm. a ani Ziješ nejako neovplyvňa finančnú fair play na tento rok, ale až na ďalší. A tým pádom tá konšpiračná teória dostáva riadnu trhlinu tým pádom. Mm. Lebo tým pádom zachrání, zachrání možno teda Chelsea Havertz, jo, tá... Kovačič, Mount, který no. se ktorý sa do 36. Ale Zieš, Kulibaly, Mendy nejako vlastne Chelsea nepomôžu, aj keby mala nějaké finančné problémy. Jo, Takže vlastně mm, tím pádem mm. tato konspirační teorie, že Saudi jsou napojeni jako na Chelsea, podle mě dostala řádnou trhlinu. Mm -hmm. Jako on se říkalo, že nebo prostě to, že se musí prodávat, aby se muselo kupovat, jako vyvrátili i ty nejlepší britský novináři. Mm. Tam spíš jde o to, že určitě Chelsea by ty velké částky, například za Kajseda a ta chtěla určitě dát až v červenci, prostě až se to zase rozjede na novo. S tím uh, se pojí, že opravdu chtěli teď udělat, nebo se uh, udělali jenom ty nejnutnější nákupy. To znamená, že se bydovalo za Ugarteho, ale v, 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 v ne, v, Špaňsku, v, Portugalsku se taky otvíráš prvního sedmí, takže prostě Ugarte je stejně furt hráč Sportingu, i když vlastně Paříž ho koupila. Jo. A jediné, co se vlastně udělalo, je, že teď Chelsea nedala, i přesto nechtěla dát výkupku, za toho Jacksona zaplatila 3 miliony euro navíc aby měli splátky a to je přestup, který se stane teď, protože to kupuje Chelsea, že? Mhm. takže, takže si myslím, že ta největší, že sice se, se píše, že Kajsedo je domluvený s Chelsea, že ji preferuje, ale ta úplně hlavní nabídka si myslím, že přijde uh, až, až, po, až potom. A nebo se možná počká, až se opravdu ofi oficiálně prodá Havertz s Mountem, což je přes 100 milionů, že jo, takže hmm. se to otočí. Ale uh, není to tak, že by prostě ta Chelsea nemohla vůbec nic uh, jako na tvůj trhu, ty peníze polovně tam jsou pořád obrovský, ale určitě z hlediska nějaký udržitelnosti je lepší to No, a i z nějaký vyjednávací pozice. No. No, Víš, že prostě nechceš teďka nakoupit to, kaj se dá za ranec, protože budeš v nějakém finančním presu. Je to tak. No. A pak ti ty kluby za Havarce a mám tady ještě míň. Jako Já si myslím, že prostě uh, to vyjednávání s těma Saudama chtěli mít jako rychle hotový, ale mm. tam byl asi přes 14 dní a já si myslím, že určitě využil toho, že tam prostě má nějaký biznis, asi to tam trošku zná. Mm. Uh, nabídne třeba nějaký hráče a tak dále a mají to prostě před tím prvním sedmým vyřešený. to jsou hráči, kteří tam tak do té Saudské Arabie jakože pasují, že nie je to prostě půlíšič. Jo, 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 je Víš, prostě tam jsou ty moslimovi a taky ty hráči, kteří by si povedal, že OK, že oni, oni půjdu do té Saudské Arabie. jsou, takový hráči, kteří prostě mají to nejlepší, možná asi, nebo už teď asi určitě za sebou předpokládám, že Saudská třeba se z ní stane nějaká dobrá liga, ty jako společnosti na ně kupují ty práva, ale než tam třeba začnou chodit i nějaký průměrnější hráči, tak stejně kromě těch úplně nejlepších zápasů to bude o ničem. Že? No, jestli to bude trvat, no. A to my jsme řešili několikrát jako no, v podcastu, ale jakože podle mě se to jako stát může. Jako jestli budou nakupovat tímhle stylem, tak tam těch hráčů budou mít hodně a, a, a jako já si myslím, se stát, že klidně teď nakoupí to prostě co je, jako třeba z Chelsea, že jo, přijdu tam Benzemové a to Ten Deadwood plus, jasně, plus prostě ustřelej si podle budou sondovat nějaký hráče, jako třeba Nevese, který mm. tam dost překvapivě jako jde a budou tam mít pár těch hvězd. Nevím teď, jestli to chtějí rozprostírat jenom mezi ty čtyři hlavní týmy. Jako, Myslím, nebo že šest. Jich je šest. Čtyři, čtyři, je PIF a další čtyři jsou nějaké okay. ty další společnosti ropné no, a tak dále. Takže osm týmů je takých přímo napojenu na vládu. To už jako hodně. To je to zvědá. Takže jestli a pak třeba rozjedou, nevím, třeba tam můžou hráči z český ligy nějaký normální. Že? A prostě tam doplně mm. tyhle ty hvězdy a bude by normální liga, že jo, Akorám mm. akorát Aráby. Jako ve finále už teďka je tam dost jako zajímavých hráčů a jo, to tam jako... ještě moc nikdo nepřišel, víš, když my jsme si to porovnávali s tou francouzskou ligou a prostě podle mě, když ještě, to ještě budou nakopovat, tak na konci přestupáku tam může být jako třeba dvojnásobek až trojnásobek zajímavých hráčů oproti třeba francouzský lize, že jo? Mm -hmm. No jasně, no. Takže víš, že si řekneš, ty pičo, tak jsou tam taky takovýhle hráči a ve Francii jako máš Jo, máš třeba, že Marseille, Lyon, že máš tam prostě nějaký, nevím, dva, tři, čtyři nějaký zajímavý hráč. Ale normálně si to minimálně ne se, no. to, nepustíš telce, jo. Jako já třeba mám rád líkan, ale věřím tomu, že spousta lidí se prostě zapne, jo. No, já já to nezapne, určitě ne, no. Určitě ne. mě to baví a tam máš mladý kluky, že jo, který jako mají potenciál, ale asi většina fotbalí populace zapne Benzemu prostě s, hmm. s, s Kantem, jo. Aspoň, že bude koukat na ty hráče, no. Taková olympiáda trošku, jako. no. hmm. Že nejde týmy, ale i o ty individuality. No jasně, no. Než to jako, ale ono třeba ta saudská repre vystavěná z toho al ahlimi čel s nimi hrála na tom musu klubu a to byl jako těžký zápas. Uh -huh. jako, že... Tak saudská době na mistrovství světa se prostě. Porazili Argentinu, že dobré, no, no, Argentinu. Že oni tam nějaký základ mají, plus tam jsou nějaký hráči, že o Igalo tam lítá už nějaký pátek. <laughs> Bojovné. Ty taliska, taliska tam je. No jasně, no, nějaký Brazilci na peníze, takže prostě jako jsme na to zvědavý, no. Uh -huh. Máme tu nějaké zprávu vlastně zovčera, že Chelsea koupila vlastně Štrásburg. Už se o tom, že Fofana by tam mohli jít na hostování. Hmm. Tak něco blíže k tomu. Zaplatili za něho 65 milionů libier. To je vlastně jeden Havertz. Já to... <laughs> jenom ja, ja, potřebuji říct tu hlášku, kterou jsem řekl mimo podcast. Havertz vyhrál ligu mistrů Chelsea a ještě za ní koupili ty vole další fotbalové klub. <laughs> to je velká věc. Jako Havertz je prostě jednoznačně se vyplatil Chelsea. Je vítězství ze mistru, plus ještě za něj koupili nový klub. nemůže být negativní přestup. Jo, no. A Farzán slaví, že bude hrát přes šaky. No. už tam dává fotky z pohárem Ligy mistrů. K Tomu se ještě dostaneme, ale můžeme ještě někoho prejsť z tej Saudské Arabii. Máme tu další nějaké špekulácie. Tu nejnovšou Brozovič, který má být už skoro dohodnutý s Al Nasr. To je jakože celkom překvapující. Jako některý má, jsou překvapivé No. Dále tu hmm. máme Partyho, tam se špekuluje o Juventuse, no potom tam je Hacena o Chelsea, Saula a najnovště nevím, či ste, jako zaregistrovali, ale je Lobotku. Jo, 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 jsem to, no. byl to... ne... Slovák, tybo. <laughs> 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 Akože před čtyřmi hodinami, a máme takovou, že info trochu backstage, nebudem rozprávat, odkiaľ, ale že uh, agent, že, že zvažoval by ponuku, keby dostal, tak že zabezpečí generáci. Mm -hmm. A teraz ju dostal. Mm -hmm. Takže, ale on tam podpísal asi pekroční kontrakt. No, No, na takže tak je... by škoda, kdyby odešel. Jo, no, ale je zajímavé, že tam jdou hráči, kteří vlastně si zažijou ten vrchol, že jo? Lobotka vyhraje titul, Brozoviče no. ve finále s Interem, hmm. vůbec jako to, ne, to, nebylo jako úplně náhodný, jakože... A Brozovič no, je fantastický. je furt brutální. Já jsem chtěl že bych se ani nezlobil, by jako byl u nás, víc. No, – Já bych pro jako, zabral okamžitě. Já taky, no. Jakože... A to je to, o čem my jsme se jako bavili, no? Že já jsem říkal, že ty hráči tam můžou jako začít chodit. A hlavně z talianské ligy, však vidíme, co se udělalo s Tonalim, jak ho preplatili. Mm -hmm. mm. Oni tam nemají velké platy. No my vůbec. Směli, že vlastně Rabiot byl třetí nejlepší platěný hráč. No Měl 6 milionů, hrubo. když však podepsal ten Teo, podepsal za 4. Teo má nic, no. no. crazy. všude v Premier League. Te, te, to, teo je taky italský hurricane. No. no. Srdcař. No, no. Užívá si dovolenku, mimochodem. Jo, já se. Jako, je jo, to halusno. Jako, že... Ale obrovský výbrat je v tom interi, že oni byli vo finále ligy majstrov, Gosen odchádza, OK, ten nebyl klíčový, ona na do United se rieši, tam už rokujú reálně, lebo Dechia zřejmě nepodpíše. Já bych si Pro... hrozně přál Onanu po tom finále, hrozně. Tak jako, a taky, no. To už padlo. <laughs> Ale že nám řekli 80, že jo? Nám 50. No, tak mám... ne, tam, ne, ne, tam to bylo, že to nebude za 50. To nebude za 50? Jo, to, že, to, že to takhle, nebo takhle, úplně přesně tam bylo, že to nebude míně jak 50, takhle. To mm -hmm. znamená, že to může být třeba 60, něco takového. Nemyslím si, že to bude úplně 80, jako. ale, ale zároveň si úplně nemyslím, že to bude 55. To ne, ale nějakých 60-65 bych typl jakoby cenu za toho Onanu. No? Hmm. A nebo že to bude třeba 55 plus bonusy třeba 10. Něco ale takovýho. každopádně jako, velký odliv hráčů a toho Brozoviča je pro škoda. A, a Brozovi smlouva? Mě Takže ho jako koupí, jo. No a on vraj, tomu tomu akože naklonený, že ho chce odísť. Ty ale tak jako Inter za ním bude muset chtít ranec, ne? Jakože aspoň jako... Vladej, určitě, no. no. právě. Že potom pro no, přece je výborný, za 20. Tak to tak si můžu koupit slona našeho. <laughs> no, kula, no. To ať to vůbec neskoušej jako, posílat a, nějaký A nekončí golny. mu smlouva, jo, Brozovi? Já, Myslím, to ne, já, ne, já jako jsem to, nějak, já jsem to nekontroloval. Jako Podívej do do kdy má Brozo smlouvu. No. To by mě docela zajímalo, protože jako Brozovič je pro ně jako klíčový hráč, to přece nemůžu jen no, ten, tak jako kusit. Tento rok mu nekončí určitě, že určitě něco za něho jako dostanu. No to mě právě zajímá, jestli mu náhodou nekončí už teďka, že jo? Po, Pozoráš to? Mm. Protože to, to by mě jako dozajímalo. No a jemu je tak jako, kolik moje brzvy? 29, 30? 30 moje určitě. Si Já bych jsi. typoval teda 31, 32, no. A tak stále no a je vynikající. A vlastně, je to. Je to. byl zraněný. 30, no. O no, 30. cenu hmm. 25 na ten svům... A do kdy smlouva? Hledám, počkej. 26, no. No, no ty nový kontrakt, víš. Tak ten bude muset jít za ranec, že jo? Ale to možná bude zase takový ten přestup, že nechápeš, co se stalo, víš co? Je, že opu... za támok. 35, víš tě? No, jako kdyby ho pustili za 35, jak by to bylo úplně tak skandál. Tak to bych snad jel do Londýna, ty co no. tam řešit. No, právě. Tak? No. Ale to jsou takový věci, jako i tento, no, za 70, co je překvapko, víš co? Jako, že, mm, že ho jako za 70 to chápu, kámo. Jo, a tak kam má nech, nechtějí pustit ani za 8 a najednou si pustí kapitána. Jako víc. No. Ale já si myslím, že Maňan je důležitější pro ně. Já si to nemyslím, nové. že Golman je důležitější než jako. Zase Tonali. – nalihu taky taky. Dva... Jako to budeme ještě rozobrat. Jako to za mě jako je dobrý, ale Maňan je za mě fakt jako Jakože to je za mě jako ten klásek. Jakože velmi dobrý záložník. Jo, třeba 8 z 10 bych dal Tonalimu. Ale za, za mě, za mě Maňán je prostě 9, 9,5. Já ho hled, řadím třeba do té úplně… Že, jako top jako 10 jako, golmanů možná. No, no, no tak to, i, to je jednoznačně. Víc, jako. no. A to na lině je top 10 záložníků. Určitě ne, no. určitě ne. No. A, a já bych ho klidně zřadil i, nevím, možná i do top 5 bych jako dával Maňána. A teďka no. nemám úplně, že tak ví, za že… sezonu asi, jo. sezónu asi, jo. No. No, no. Jakože on fakt, jako, to chápu, že za 80 hodin. A měli záložný. ho vstřelit a teď chce odejít, mohl se vrátit? Dostal by pár no, dlažebních kostek. No, <laughs> je, jo, nejdražší náhradní na světě. <laughs> Jinak zase odskoro teda i ten party, co řeší o něho se zajímá Juventus. To tak čo na třeba... party, že odchází vlastně z Arzenalo? To právě nechá. nechápu. Ale, ale nemůže to být tím pozadím jeho, že jo? Jak to no, skandál? on je v tom řešení furt, že jo? A myslíš, že se chce nějak odprátať preč? Já nevím, no. Ako, jako já, divím, že odcházá. jako já se divím, že Arsenal chce pustit. A možná chce jít sám, protože ví, že přijde že jo? Tak to, mě taky napadlo, no, že, že jako jestli ten deklán. No. nevím, já, já to nechápu. Já jsem se na to ptal i Johnny v té skupině, že jo? Penízky, no. Ale mě to hlavně přijde taky, že. Ale jo, pustíš čáku, pustíš party, Ale tam se za Ale mě třeba party nepřijde moc populární mezi fanouškama jako že ani herně. Ne, jo. Jako první polovicu mal, jako, mal brutál. Mně se, se, třeba líbí, no. Ale vždycky, jsem to někde říkal, jak jsem dostal, že neumí nahrát takové věci, jako. No. Iha. Jako nevím, no a hlavně tam se řeší Juventus, jako v Juventusu by neměl extra prachy, ani tam není nic zajímavého potom je v Juventusu. No, to se není nic, že vůbec. Jakože... že co tam chceš, jak tam hrál. Ale může to... být nějaký konflikt, o kterém nevíme, alebo něco, no, ale to... jako že s Artetom. No. Jako, mm -hmm. tam může být, jako za mě nejde důvod party. Ho. Vůbec. A to Obvědět. bylo stejný saubou, že jo, Ne, tam Všem to byl jiný, kámo. ale než jsme to všichni věděli. Ne, tak to ale, ale Auba, Auba, hrál i špatně, oba nebyl prostě dobrý ani herně, to je podle mě něco jiného. Party vyniká. Právě, je. no, že mm. partie, jako jasný základ, Auba tam byl takový, že tak celkově, hraje, protože máme. Celkově jméno. Je na mě zvláštní, že vlastně udělají po dlouhý době fakt jako do, hodně dobrou sezónu, nebo jako že na Arsenal. <laughs> prostě ve, no ne, tak jako že Prostě jako nic vlastně, ne, nic se nevyhrálo, tak prostě bylo to, byla to dobrá sezóna, že jo, po tom, co prostě si zažili, jo a, to myslím jako ofenzivně, výjimečně. Ale, Vymečně. A vyměníš celou zálohu, víš? A no právě celou zálohu, no. Mm. Prostě a všichni ti teď říkají, jo, to bude lepší než Šaka a a tedy, ale asi na nich to stálo, jako víš, no. co, ten Šaka tam dělal mm. první, poslední. Víš, jako co? Šaka byl skvělý, no. A on teda chce jít sám, to je jasný. Ale už jako bych to ještě chápal. Já taky, no. To je taky no, že v pohodě. I, i ale... Já osobně jsem to třeba vůbec nechápal. Jakože já Le bejt šakou, Tam na něho žádný... tlačí jako je manželka. Spo... Oh, chtělá. No, chtělá. No, chtělíc, okay, ale fotbalově, to nedává smysl, no. Akože. Ale ještě jednoho hráče by som akože pochopil. Lebo keby si zobral ten tým Arsenalu a pověl si, že No tak musíme někoho koupit, že vyhodí jedného hráča. Koho by si vyhodil? Asi by to byl jako ten šaká. Byl by to šaka. Lebo vy si představit, že by tam běhal na té ofenzivní pozici někdo jiný. Ne mm -hmm. Havertz? Třeba Declan. Například. Hmm. Že to už jako by si vyměnil nejako prirodzení. Hmm. S tým som OK, ale pár ho, že OK na lavičke, že príde Declan, alebo niekto, tak si povieš OK. Tak bude už iba na lavičke, ale že odíde z týmu. Mi to príde jako totálny úlet. Totálny úlet. No a tým sa vlastne môžeme nejako premostiť práve opäť tej Chelsea. Máme tu Haverca do Arsenalu. 65 miliónov teda Libier s bonusmi. Myslím, že to je 60 plus 5. Lubo, ty si Haverca sledoval 3 sezóny. No. Já furt toho nechápu, jako, že to se stalo. Já si pamatuju sásku, bo. Já taky, no. O co, o co, byla ta sáska vůbec? Cože budu v Drezu, United. A? Máme ho tady. A počkej, jako jenom na fotku nebo na co? Ty vole, myslím si mysleli, že jsme se sázeli, že budu natáčet v tom podcast, že mi ho pošleš. Ty vole, Ej, vole. tak to jsme mohli dát i do toho podcastu. No. Kurva, to tak mě ne? nemůžeš ugerovat, až bude třeba Chelsea podcast. Je, yes, tak dáme, dáme Chelsea podcast, no. Dáme to Chelsea podcast, no. Jsem mu věřil, klukovi. Jako dost, ty mu, ty <laughs> jsi mu věřil na 15 gólů. 15, 15, blizníku, 15 no. <laughs> Ale kámo, tak to, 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 dali i Brhem, víš co? No jako jo, ale teď mi je útočník. A, <laughs> ofenzivního velice ofenzivní osmička, no. Jako, no, jako jak za mě, univerzál. Jakože já mám jako Haverce, jakože lidský hrát her, herně, tam na něm je nejvíc frustrující, že on dokáže hrát fakt dobře, a, ale prostě je tam to ale, jo. Teď štůšuje články fanoušku Arzenálu, jak jim tam hrozně zapadne, úplně jo, to je ale a kámo, jako... by si o, o nebo fanoušci hlavně Johnny, ten, ten, by si kámo obhajili Fila Jonese, vole. Vy řekl, že je bojovný, vole, nebo že, že doplní kabinu. No. A kde myslíte, že bude hrávat? Lebo já jsem s Johnny robil vlastní podcast, co máme, hmm. a Johnny rozprával, no, že bude vlastně cover za Jezusa, můj jakože ulet brať Haverce za 65 milionů, že byl cover za Jezusa. Mm -hmm. Jakože moje, moje teorie, jak si myslím, že by to jako mohlo být úspěšný, tak je, že bude prostě ofenzivní univerzál, to znamená cover za jedna cover za že mm -hmm. že prostě pro ně fakt důležité, aby tam měl nějaký cover za něj, plus uh, cover za náhradu za šaku. Ať mm. už tam bude Declan nebo kdo, tak prostě jako ofenzivnější varianta. A že prostě bude takový, že nebude hrát v základu, ale bude hrát každý zápas. Mm prostě taky Guardiolo hrát, že mám uši káder a každý by zahrať všechno. Jo, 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 jo hmm. přesně, no. Jakože myslím si, že něco takového by ten Havertz a on jakože bez míče je fakt dobrý, jenom prostě v životě bych za něj nedal 65 v pozici, v jaký je Chelsea, potom jak obrovský má plat. A zároveň, když ví, že Chelsea se ho potřebuje zbavit a nikdo ho nechce. Nebo jako dobrý. Real ho chtěl, ale nechtí za, za něj nabídnout ani 50 mega, že jo. Hmm. 19 gólů za tři sezóny v Premier League. No, to je šílený, že jo. na zápasu. No. No nejhorší na tom je, že on jako dalších 20 těch spálí, víš co? ale jako to jsou extrémní šance. Jako já chápu, že není útočník, ale tak prostě hrál ho tam Tuchl, hrál tam prostě Lampár chvíli, chvíle má, že jo, když nebyl v záloze, hrál tam s Potrem tam hrál, že jo? teď tam hrál s Lampardem, proto, jako... Hmm. Tak on se kam jinam bys hodal, tak jako já, no, nikdy, místo, jako... má místo, místo Mounta ho nedáš do zálohy, no, jasně, že jo? No. Jakože tam jako... prostě na něm je, že on má od všeho něco, že opravdu někdy, když hrál třeba víc ze zálohy, mm. kdy prostě vepředu byl třeba i Feliš, nebo tam byl třeba Werner a tak, tak on i umí jako nahrát. Jakože akorát, prostě on ti jednou vymyslí něco geniálního a třikrát potom mm. prostě běžej dva na jednoho a on doběhne do rohu. Víš co, to by to zabil, jako. Mm. Jo, takže za mě prostě 65 Mega je, je hráč, který jako v něčem opravdu vyniká a ne, není to jako hráč, který, protože když jsme my ho kupovali z Leverkusenu, tak prostě to byl rozdílový no, golovej. Tán, no, ale je talent ještě. No jasně. A on má ještě takovou jako jako z, zlozvyk, že on má jeden měsíc, já třeba 3 plus 3, řekne mm. si, nazdar, jsme tam Teď a pak dva měsíce vždycky. mlčí. Víc no, mm. Hlavně když nebyli fanoušci nikde. Mm, co mu nejvíc. Ale nevím, no, jako já si osobně nevím, co tam si Marteta vymyslí, ale jestli má nahradit jako šaku, tak jako on, je na, on, je dobrý, dobrý na, standardku, predstavit. ale jinak jako nevím. Jakože hmm. do mezihry dobrý, zádyk bráně podle mě, ale říkám, vždycky on něco dělá dobře a potom tu stejnou situaci dvakrát by zabil. Jako. Hmm. Ako za mě z druhé že tam bude jako dobrý, jako šak, jo. a to si vím představit, lebo on hraje toho second striker, alebo prostě, ale ale že taky není jako úplně devítka, víš co. Ten si no se nie. tam taky dělá jako co ne, v hozovkách, co chce. No. Já. Prostě Havertz jako já nevím, no. Ideálně by měl hrát za nějakým prostě Kaynem třeba, víš, co no. by se tam točil jako… Jako právě, to, takhle to fungovalo tot nemůžu, že měli prostě, hrál 4-2-3-1 a hrál Kein Kane v útoku Alley. a desít, desítku, desítku hrál právě ten Ale, a s tím, že Kane jak se ještě stahoval. Já hmm. bych si dovedl představit, že kdyby tam byl prostě před ním třeba Firmino nebo Benzema, že by to mohlo fungovat. Že by se jako by měnili pozice a on by tam nabíhal z té druhé vlny. Což je, teoreticky jako může stát i u toho Jesusa, ale není úplně takový, že se až tak stahoval jako, jako Kejn nebo Benzema. Nevím, no, jako já jsem na to sám zvědavý. Ale ale po to... defenzivní stránce. No, jako to že úplně. je fantastické. Čo... mi píše, právě že Havertz v systéme. Já bych jenom rád řekl, že Havertz má větší XG za sezónu než Jesus třeba, jo. Takže. Hmm. Za mě jako nevím, kde je ten nefungující systém. Prostě ten v těch Ale čo nefungující šáncích... systém, pod... Kolko bylo manažerů v Chelsea za tři roky? Čtyři, no. čtyři. No, no. jakože, to, nemůžeš, to my mali, my se nemůžeš, jsme my jsme to mali s Pogbom, že lidé se ho zastávali, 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 ale, víš, co tam je... ale, prostě už musí být ten bod, kdy to nemůžeš vždycky zvalovat na systém. No, jako jist, tam no, je, tam koho, je ta věc, že, von, on, jako i sám řekl, že mu to nevadí hrát na ty devíce. Mm. Že sice by klidně by hrál ze zadějc, ale mm. Jako on není prostě desítka, jako on, on, technic on, on technicky jako není šikovný. Jako by, že bys viděl, že by, no jasný, nějak, no. že by nějakou přišla pačku nebo někoho to prostě Odegard, ani Kevin. rychlý změny směru, který prostě ta desítka, která dneska už skoro neexistuje, ale musíš jí aspoň, aspoň to musíš mít sobě, že trošku. No tak jasný, jako dnešní jo. desítka je prakticky Kevin Odegaard, taká no jasný, osma, půlka. No. osma půlka. To půlka. jako nejseš, ale jo, prostě. to, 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 v žádném no. případě, to je jako úplně mimo. Takže, a, takže prostě on, to, já vím, že se to řešilo furt, ale teď, teď Tuchl ho chtěl do Bayernu, aby mu tam hrál tu devítku. Mm. V tom jeho systému. Takže prostě to jako nechápu. Podle, to, no. podle mě, ale on pod tím tuchlem to byl systém přesně pro něj, protože on nemusel být nahoru. To sám v těch třech, točili furt, jo. Mm -hmm. Občas tam byl Mount, jako občas tam byl někdo jiný, Werner třeba tam býval chvíli, jo. To je prostě jako. Nevím, no. A podle Arte jako, mě Arteta jako, chce kvůli té univerzálnosti. Mě by nepřekvapilo, kdyby se chytil. Jakože, mm. a ani by mi to nevadilo, vůbec by mi to nevadilo, ale za mě je to prostě dobrý deal pro Chelsea. No i jako, pro je to jednoznačně určitě, dobrý jako, jako, já jsem určitě nečekal, že za ní dostanu 60. Věřím tomu, jako říkám, radši bych ho viděl klidně v reálu, protože si, tak tam, když se mu bude dařit, tak, tak chybne, je to úplně jedno. Je no. to uprdele, mm -hmm. že Ale věřím tomu, že třeba se mu bude dařit v tom arzenálu, ale prostě viděl jsem ho tři roky, každý zápas, některý zápasy dvakrát a prostě Nevím, kde se vezme 65 milionů. Jako, mm. Když prostě Jezus bych řekl, sice mu končila smlouva, ale s daleko větším potenciálem a daleko jako prostě připravenější hráč od Guardioli. Že? Mm -hmm. A ještě jde ke svému artetovi, který prostě je, trénoval je, i no. je tam, a stál méně. Jako. Pro mě rozhoduje ta univerzálnost v případě haverca, že pro toho chce arteta. Že Tež... zahrá útočníka, zahrá 8,5, polku, defenzívně. Pravou, pravou zálohu. Ne, právou, bude nevím. kámo dávat haverce na křídlo úplná to nemůžeš, a to je ne? úplně... To zkusil jen pár týdnů. To Ale víš, že zahrá jako, že město toho Šaku, město Odegarda, město mm. toho, že zahrá více do těch pozicí. Jako no. vyniká v tom... Uh, systém, 3 5 2 může no. možná. Jakože v presu a v, jako v, prostě v celku je v tom pohybu náběhy a ta mm. druhá vlna a tak, takže v tom jako on je využitelný brutálně. No. Akorát to jsou takové statistiky, že všechno je hrozně hezký, ale když to ve finále není gol nebo asistence, tak jako tak Nic z toho. No, to saž tam no, no. prostě... Jenom... Právě Johnny přišel s tím variantem, že Ardras zkoušel 3-5-2. Hmm. Takže toto by mohl hrát v nové sezóně a vlastně, že by on byl náročný. A že nemají stopery vůbec. jako? Že nemají stopery pere vůbec, jo. Tak ten, keby tam už No, tak právě proto, že já. ostane asi i Týrny. A Týmbra koupí. No. Kupět týmbera. To mají má hrozně málo stoperů na 3 2 podle mě teda. Tak nebo to rád furt, viď? No, no to... jasně, jako jo. Ale, ale jo. John rozprával tuto variantu. Kdyby měli, no. měli tak ho tam schodějí dolů, že? No. OK. To, ako to rozprával Johnny, že možno pojedu na 3-5 dvojku, že Arteta to už nějak zkoušel, nebo chce zkusit a tím pádem, že Havertz by hrál s někým na hrotě. Mhm. Mm že toto jako dvoušlený vyu... útok si dovedu představit, to že by Havertzovi no. mohl, mohl fungovat. Ale potom ty no. otázka, že dáš saku, dáš na wingbacka? Víš, jako... Ale já ti říkám, že když byl dvoučlenný útok u nás, tak stejně ten vejš nebyl Werner, ale byl Havertz. Stejně mm -hmm. se to vždycky se to prostě stalo. Jako on ve finále tam v, v, tom vápně je, on má i dobrý výběr místa, třeba v tom Německu hraje prostě dobře. Jako. Mm. Ale takže jako jestli, jestli budou hrát dvoučlenný útok a bude zase nad jsem tak se fakt zasměl u té televize. No. Mm. Že nevím, jaký mm. teda mají instrukce, ale podle mě on tam stejně skončí. Prostě. Víc vepředu. Jako tak je vysoký na hlavičku. Že jo? No jasně, tak. No. Ako Johnny si ho zastane, ale já popravdě nevidím vin pro Arsenal. Zatím. zatím. Ako jako po troch rokoch takých, jaký mal v Premier League, mm. to nemůžeš hodnotit, že teda se mu možno začne dariť. Mm -hmm. To o každém představě můžeš povedať, že no možno se mu začne dariť. Ale jak čak viděli jsme no, my jste se roky o tom Haverc. bavili, že mě jsem nějaký do sauby, že jo. Mm. No. super, ty zadarmo mm. skoro tu chlup vráč. <laughs> no. Ale jsem, tyhle, tam jel dá držku znova, že jo. <laughs> Hmm. A jako vlastně toho, to, je dobrý kluk, ale prostě každý přestup si obhájí skoro. Když fakt nejde nějaký úplně no, jako... No, povědě, že ho chcel manažer, alebo prostě vlastně něco. No, mm -hmm. jako jako, ho je... chtěl taky manažer, že no, jasný, jo? No, jasný, jo. A jak dopad? No. A chceli. No. To by vědě, je, jako, že... Jako Mudrik stál 60 mega, že jo? Jako... no, spíš to, ale to s bonusama, no teda. No, no, tak jako... ty bonusy jsou brutální, to máš takový to ty marcialovky, no, zlatý <laughs> pravda, no. Takže ta cena, ale prostě taky řekneš, že vypadá libově, ale nic víc tam není. Ty teďka jsem viděl výborný TikTok, ty vole. To byl týpek, co tam dával nabídky Arsenal na Rajse. Že devátá nabídka <laughs> Arsenal na Rajse, že hele, dáme vám 50 mega a k tomu, když, když prostě ty vole se najde nějak, nevím, co tam přesně byla, to bylo prostě cca 15 bonusů, ale bonusů ve, ve stylu ty že nějaký úplně tlustý týk. taky tam byl. Byl tam, když Declan odehrá 100 zápasů za rok. Nebo když, když dá 30 gólů za sezónu. A takovýhle bonusy. No, Mně se líbilo, a to i psal nějaký novinář, že to odmít ten VHM a takový ten ex VHU employee, nebo co, takový docela dobrý. Mm, ten, to... je dobrý na Twitteru. No. Jo, jo. A ten tam napsal, že by, rad, že by ve zem rád dosažitelný bonusy, víš co, takže tam, pod, takže tam pod tím bylo vypsaný jako takový ty vlastně srandy, že jako je to, je to track, jako Liga mistrů, že tři tituly za tři roky a takovéhle věci. Že? A přijali byste být ve zem radši 90 do Arsenalu, alebo právě nějaká čiastka od United a hovorí se Maguire plus McTominay? Nebo McTominay, no, pozrát, Maguire pre West Maguire jsem v čet, že prej by si přál lepší tým než ve zem. Je Aldrionu, je roz... Ten kámo, ten člověk nemá absolutně žádnou sebereflexi. Absolutně. Absolut. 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 Jsou na no sebereflexi, ten člověk Vždy, to nemá nic. Se pak diví, že ty lidi jsou na něj, že, že na něj pískají, ale když prostě zandáš takovou. Vůle... No jasně. To, to je neuvěřitelný. A na druhou stranu frajer je furt kapitán anglické reprezentace. Takže on si jde o, po chodníku ne, a řekne není, si. není Kane? Není, jo, vlastně. A tak když není Kane, tak je Maguire. Asi ne? je Maguire, no, myslím. No. Jo? Je tam vysoko v těch jako hierarchii. Kane byl bude určitě prostě. kapitán, to je pravda. Ale nosilý, ne? Maguire. Myslím, že určitě krát nocí, měl, jo, určitě ale nemyslím ano, si, že asi permanentní. Ne, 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 Já myslím, že kejde, no. A je No. Jako ale, ale stejně jako no, to, to je, je neuvěřitelné. Ale by ti řekl, že nepojede do Newcastle třeba. No. jo. Jako, no, teď, teď, on řekl, že co asi dělám špatně, když jsem kapitán Manchestru, ne? No, jasně, no. no. A A ten ten náklad, tam, tam, není rači, jeden jediný fanoušek, který by ti nepodřízl šlachy u nohou. Okamžitě. Nehraješ, no. Tam ty ve půlka fanoušků United by si šla sedm na dva roky do vězení, aby Miguel vypadl z klubu. No, jasně, no. No a co byste přijali? Lebo McTominay a McGuire pro nás jsou dobrý hráči. No, jako McTominay je i podle mě no, jako ten Maguire, jako McGuire jako pro, takhle, pro, pro moje sův styl a pro West Ham no, no. je podle mě i ten Maguire jako dobrý Velmi fotbalista. Velmi dobrý. Kámo, když vlastně. tam dal ten, jak se jmenuje, Downs nebo co, tam dal snad 6 gólů. No jasně, no. no. Jako což, a a McTominay je podle mě úplná jako bomba no, pro West Ham. to je upgrade neskutečný no. za mě teda. No. No, on, on, Scott, no, ale já si... No, ta, jako jo, ale to si nemyslím, že je nějak tady, moc důležitý. <laughs> ale jako ten McTominay by tam brutálně sedl. Jo, já si myslím, je Strašně. No. Jako takhle, z pohledu... Ale, vestremu, ale on, a McTominay má cenu po ale 30 ono, milionů to jo, ale ono, v Premier League. Ale ono, jako jsem něco čet, protože přiš, když přišel Bel jako majitel, tak dost chtěl měnit jako hráče. Mm. Jo, Že to je prostě v tom baseballu, v uh, mm. je to docela normální, že mm. v NHLku taky. A i teď furt zkoušeli, že ho, se s Interem dohodnout a do, ale pak jsem četl o tom něco, že to není tak lehký, jakože, Není, to Že to není jako, že ve FIFA, že si ho tady pošleš, pošleš, není, no se se nezmění, že to prostě pro některé ty kluby to může být extrémně no. jako nevýhodný. A je to složitý. Nepracuje, Hele, jsem, no. já, jsem, jsem o tomhle dělal video, už to je možná 4, 5, možná i díl zpátky. Hmm. A právě jsem to tam rozbíral. už to teda nepamatuji, jak to přesně bylo, ale vím, že to nebylo, že to prostě není tak jednoduchý. No, jasně, no. Že ty právně nemůžeš ani hráče vyměnit. Hmm. Že ty to musíš udělat tak, že no, je vlastně vymění plasíš, za stejnou no. cenu. No, no. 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 Ale, ale, ale právně je to jako dost složitý ty, a je to mnohem náročnější, než fan, klasický přestup. Spoustu právě fanšku si říkalo, že chcem onanu, tak proč tam nepošle Nukaku a víš co, mm -hmm. a chtěli, ty tam řešej. A to prostě nejde takhle. Mm. Že tam ale minimálně máte... to by takým stylem, že OK, že no, jasný, my vám no. pošleme týkeme. Tý, tý. Tam je ten problém, že třeba to se dělá tak, že, že ty kluby by si navzájem jako by je zaplatili ty hráče, že jo? Mm -hmm. jako, že by, protože to musí být uvedený na jako výměna do té knihy, nebo něco takového myslím, že to je. No, ale A A prostě nějak, inter no. nemůže nebo nemá prachy, že jo? A Chelsea taky nemůže, že jo dát mm. prostě 60 mega. Nebo mohla by, ale s tím by prostě se zhaslo všechno ostatní. No. Mm -hmm. Takže vlastně jako. To zní hrozně romantické. To, je docela jako škoda, protože mě jako ty výměny by dávaly smysl. to jako ty pravidla bych klidně u tohohle změnil, jo, jo. že ty výměny. Necháš si všechny platy. Jo, jo, jo. Ale jde to, viděli jsme to, Alexis. z jo, tady, jde ale... jako, to. Jde to, ale není to jednoduchý. Je to a, a pokud máš problémy v té finanční fair play, což čozí i Inter mají, nebo no minimálně jsou na hraně, no, tak tam už to prostě teďka třeba nejdeš. No jasně, lebo ty, když kupíš hráče, tak odpisuješ na roky, ale když ho predáváš, tak ho započítáš hned. No jasně. A teraz, ako ho predáš, že kolko si tam započítáš ty té Chelsea nařekl jako důležitou věc, že to není jako, že jsme úplně jako, že můžem, ne, jako, že spíš, že všechno je růžový, jakože můžeme prostě utratit dalších 400 mega v červnu, hmm. spíš, že prostě uh, lidi žijou hned bany a bla, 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 no, bla vlastně. a to, že prostě ten klub může utrácet, ale samozřejmě to musí dělat tak, aby to nedopadlo, že za tři roky jako mají ban, nebo oni ty pokuty za to fair play, tam se dá překročit o docela dost milionů a jsou za to směšný pokuty, jako Změšná to opravdu by ne? musel někdo Uh, opravdu. Kolegálně jako... legálně můžeš o 90 milionů překročit a si ještě stále jako, no, bez pokuty, no, no. že si neporušil pravidla. Takže vlastně jako ty nic neriskuješ. No, no neriskuješ nic. Ale... A potom máš první stupeň nějaká pokuta, druhý stupeň je zase nějaký trest, a až úplně ten no. najnižší trest je nějaký zákaz přestupů a podobné věci, Liga mistrů a mm. tak. Mm. Takže jako spíš jde o to, že to musí být nějakým způsobem udržitelný. No. no. Než jako, že by to nešlo. A ideme opäť k Chelsea a Manchester United. Máme tu Masona Mounta. Tie pred podcastom vyšla aj správa, že Mason Mount na ten prestup Půrně tlačí, má tam přijít už třetí nabídka ze strany Manchester United. by měla být poslední. Posledná, že United už nechce dále nějak vyjednávat. Myslím, že 55 milionů, jak se nemýlim, plus nějaké bonusy. Hmm. Luky, nejprve ty. Spokojnost, nespokojnost, jak by to klaplo? Hmm. Myslím, že je to 50 plus bonusy. 55, uh -huh. že... myslím. Já ja myslím, že finálně, nevím teďka, Asi uh... ale nebude to vědět jako 60. No. Zhodněme se. Jako není to můj vysněný hráč. Jo, 50 plus 5 máš pravdu. Je to 50 plus 5, no. Takže 50 jakoby fix plus 5 bonusy. Um, není to můj vysněný hráč, um, ale určitě to není něco, kvůli čemu bych byl naštvaný. Ale ono je to teďka hrozně těžké hodnotit. Pokud dokonce přestupáku přijde útočník, který bude fakt dobrý, tak OK, ale za mě radši bych se vykašlal na Mounta a já už jsem to říkal minule, uh, já bych ty peníze prostě narval do kina, já bych radši obětoval jak stopera, tak záležníka, ale chci prostě Kejna. I, I jako v úvozovkách fakt za jakoukoliv cenu, takže pokud se bavíme čistě jako za to Mounta, tak uh, jo, je to dobrá cena, uh, podle jak nám sedne, uh, mám rád tyhle typy hráčů, který prostě jakoby makají, je dost pravděpodobný, že se změní systém, bude hrát Casimiro 6 a 8.5 Bruno a Mount, což je super, Eriksen na lavičce jako super možnost, takže jakoby s tímhle jsem v pohodě ale mě vadí, že ten náš první přestup není útočník prostě. To mi vadí. A další, co mi vadí, že prostě si necháme utít s Kima, že jo? To je za, prostě Kima za 50, to je úplný skandál. To upřímně, abych se vykašel na Mount a dostal aspoň radši toho Kima. No on má výkupku, pade, že? Výkupku. on má výkupku, která teďka v červnu, od 1. června je aktivní. A prostě my ho necháme dohodnout se s Bayernem. To je, to je za mě prostě, tohle je za mě jako ten, ten největší. Samotný Mount mi nevadí, ale nej, pro mě by to byla až priorita by číslo tři. Můj Záložník? No, pro mě priorita by útočník číslo jedna. To je jasné. Uh, a stoper pro mě, pro mě jakoby není stoper dvojka, ale vzhledem k tomu, že to je ten Kim, tak to bych extrémně chtěl, tak proto je to pro mě uh, priorita mm. číslo dva. Mm. A upřímně bych ho jako preferoval před Varanem. A to vzhledem no, to, to, hlavně kvůli prostě zdravotní, zdravotní stav a on nemůže hrát každý zápas, ten, ten Varan, jsou s ním prostě problémy. Je výborný hráč, ale jsou s ním problémy, je zdravotní stav. Takže proto bych chtěl jako toho Kima jako mnohem víc než třeba toho Mounta. A ve finále cenové vyjdou prostě stejně, že jo? No jasné. Takže, takže Ale ne... za záložníka potřebujeme, s Eriksenem to nemůžeme. Hrát. Ne, určitě, určitě ho potřebujeme, to já jako nespochybnuju, že bychom ho nepotřebovali, ale mh, radši bych si prostě vzal Kima a toho záložníka potom bychom našli jako jinýho. Já mám taky pěkný graf, to je porovnání Mounta s, s Brunom. Typně si, který hráč je který? Či modrý, alebo červený? A... No. To modrů, to, modrý, musí být Bruno, ne? No, no, jasné, modrý je Bruno, to je porovnání. A vidíš, že v defenzivní práci například jako Mount extra jako nevyniká. A progresivní přihrávky, když Mount nepošle přihrávku dopředu, <laughs> podle tohto, no. Aha, aha. Tak ono je, t... tu je dole porovnaný s Eriksen. No. A to je za jaký sezóny? To je za, za, tuto sezónu. Ale ve finále tak Bruno je v tomhle Magor v těch progresivních. No tam zase on hodně toho ztratí. No, tam... Se, tam máš tu věc, že prostě Mount vlastně on jako nehraje to, co hraje Bruno, že jo? No nehraje, no, určitě, že nehraje. Jakože byl, on vlastně byl, nejdřív byl nějaká osmička, ta, ta ofenzivnější občas hrál i na křídle, že jo? což jako je, no, 4, 2, 3, což je jako utrpení za mě, nebo jako odehraje ti to, ale je to takový no, jasný, dělnický, taky. jako, takový oldschoolový křídlo, jako anglický. A nebo hrál vepředu v té trojce, že jo? No. Takže, ale jakoby on, u Mounta jsou dv, pár věcí, které jakože si myslím, že jsou takový red flagy a to je, že dost často je neviditelný proti těm nejlepším soupeřům, proti mm. top 6. Když měl tu lepší sezónu 11 plus 11, tak si myslím, že tam snad jenom tři góly asistence byly v nějakým jako důležitým zápase. Mm. Uh, a samozřejmě má asistenci na verce v Lize mistrů, ale tak to jsou, jako, <laughs> <laughs> to jsou malé věci, že jo? A a potom on má hodně těch asistencí ze standardních situací, no. což nevím, jestli se jako v Unity tam dostane, tam jako no, Bruno, ne. Show Bruno, Eriksen. No, takže... No, a tak jakože, já si myslím, že se tam jako dostane, protože my rohy máme hrozný. No, jako my jakože... máme, ale myslím, že bude kopat jako jich Mount. Mm, nevím, no, nevím, jako takhle, když bude na hřiště Eriksen, tak ne. No, ale to já, druhé si myslím, je show. No, já si právě myslím, že ale spíš Eriksen bude sedět, že jo. To je pravda. Že, takže spíš si myslím, že, že, ten, že jako, asi bych chtěl, aby. Sp... No a uvidíme, jak bude kopat, ale jako Bruno nemá zrovna dobrý standardky, takže toho moc nerad uvidíme jako no, no Luba, jako to ty vnímáš, že vlastně Mount odcházel, nebo to byl taky dlouho váš oblúbení, že chlapec z Kobhemu. No, tak je to smutný, no. Jako spíš mě mrzí, jakou, jakou, té cestou, že tam se údajně pokazily nějak vztahy s tím novým vedením a s Mountem, asi jeho otcem. Tam jeden z influencerů, bych řekl spíš kolem Chelsea, ten Goldberg, si mu nemyslím, tak furt jako Říká, že to je jasný dávno, že už se to nemůže změnit, mně to přijde takový jako dost extrémní, co se musí stát. Uh, mezi jako ve, ve vyjednávání, který pak hasil i Béli, tam se říkalo, že snad měl nějakou nabídku, kterou chtěl po World Cupu přejmout, ta najednou se změnila, asi prostě mu změnili tím trendem, že když nebude Liga mistrů, tak se zkatuje jako plat uh, takže se ho to urazilo, potom měl nějaký prý nabídky jenom slovní, že oficiální snad byla jenom jako jedna, ale přijde mi to takový, jako je tam v podstatě celý život, že ho měl banner na stadionu, opravdu dlouhou dobu si myslím i u spoustu fanoušků byl oblíbenější a tlačený víc dopředu než James, protože ty obránci jsou většinou takový. Za mě to má být taky druhý Frank Lampard. No jasně, úplně. No. Když, když, si jako řeknu Mount, tak první, co mi napadne, je Frank je Lampard. Tak tlačený, no. prostě tu Lampard že právě cestu. Právě no, lidi chtěli, aby měl osmičku, že jo? No. On, on, si ji nevzal, že chce mít svoji cestu, to řekl prostě předloní vlastně, když si Kova bral osmičku. A teď jako nikdo neví, nikdy, nikdy nikdy nebudeme vědět, dokud nebudeme, nebo dokud, nebo když nebudeme znát náhodou někoho z klubu, jo, nebo nějaký kluky, co tam třeba hrajou, ale, ale, prostě z těch spekulací to vypadá, že mám to úplně jako odří, že už prostě se nic nestane. Dneska dokonce vyšla zpráva, že měl oznámit, že když ho neprodá Chelsea, tak prostě si nechá dojít smlouvu a půjde někam zadarmo což se řeklo jasně, že to vedení nový už nedopustí, když jim odešel že Rudiger Kante, hmm. teď prostě s tím nic nemůže udělat kvůli chyba minulého vedení, odešel Christensen, že to jsou všechno dost příjemné částky minimálně do, do knížky, nebo minim, jako je to jako no, vždycky yes, no. je lepší pro hráče. Kámo Rudiger by za raket. A hlavně no, má, jako je i prostě odchovaně, že tam se nič, na žádná ta částka. No, všechno ještě… všechno je profit, no. No, máš čistý profit za ně. No, je takový zklamání, že prostě vlastně se to událo tak rychle, asi i doufali lidi, že když odejde Havers, takže Mounta nepustí, že ho zkusí jako přemluvit, protože se to angažovali početíno v tom několikrát osobně, jakože, aby ho ukecali. Já si myslím, že zrovna pod ním by to mohlo fungovat, o, protože typologicky si myslím, že by z něj něco dostal, ale... Já si myslím, že Mount jako může být částečně uražený o, tím, že oni se ho furt snaží nahradit. I možná, že ten přestup je en Taky mohlo a jako víš, co, to tyto... jsou takový hráči, jako který tě neohrožují, víš co? Jako... tak jako no. podle mě mm. ohrožuje jako ale úplně naprosto je, ale přímo. Ale tak jako je vlastně ofenzivní eso, že jo, to Mount jako není za mě. No to ale prostě... oba, oba budou hrát desítku, že jo, v Chelsea, v tom systému. No, podle mě jako... to je jako přímá konkurence úplně, jako že... a tak do jako jestli máš no, do takovou mentalitu v Premier tak nevím, co, co jako je, že jo, protože to by hráči v City museli odcházet furt, jako. Mm. To za mě prostě je hrozně, jako za mě to je úplně jako šílený, jestli to je pravda, víc. Hmm, jako, jako já osobně jako to třeba, nebo tak záleží, s, s čím tam jako přijdeš, ale Asi, ja. třeba v tom systému City, OK, sice tam máš hodně hráčů, ale máš tam čtyři pozice. máš nemáš tak No, a, a, jako jo, ale že většina těch hráčů může hrát na všech těch čtyřech, nebo hmm. aspoň na třech z těch pozicí, no, z těch čtyřech. Takže oni se tam prostě točí a sice ty si řekneš, OK, tak na tuhle máš tam na čtyři pozice, máš jich třeba šest, sedm, a oni se tam prostě furt mění ty hráči, že jo. Hmm. Takže oni jakoby, to není tak, že prostě tady Mount by mohl hrát jenom místo Nkunku. Ale tak víš, co Mount byl čtyři roky jako první jméno v sestavě skoro, že jo? No bol. Jako no byl, no. no. Tak já nevím, proč by si měl myslel, že ho někdo chce nahradit. Jako. Tak vzhledem to, jenom, že přijde ten -Ku. No a tak když odchází Havertz, tak Nkunku může hrát nahoře, že jo? No a chtějí útočníka tady zasí, jako nějak... Ale tak pojede do United a ta tam má ještě větší přetlak, že jo? No to právě ne, protože tam přijdeš a on je konkurence s Eriksenem. A Eriksson jako se vší úctou, ale jako prostě… Potom zranění bylo, bylo horší. No a prostě fyzicky no, byl, to nedával. No, ale tak víš to, jako to nevíš, jako s čím tam jdeš, jo? Můžeš ho prostě 4, 2, 3, 1 a na desíce Bruna nikdy nesundáš. Že, ne, to, 3, 2, no, určitě ne, ale my jako 4, 2, 3, 1 jako nechceme hrát, no. protože tam nemáme, na to nejsou hráči, tak jako nebude přece tam dávat radši Freda. No jasně. <laughs> jako, no nikdy <laughs> No jako nikdy, nikdy nevíš, ale jako že chápeš. Ne, no, no, prostě jako, jeho konkurence jo, je může to být faktor, ale nevím, no, hele, jako Chilwell podepsal hned smlouvu, Čalobach podepsal smlouvu, James podepsal hned smlouvu, víš co? Ale jinak je sranda, že vlastně u Mounta se hovorilo, že chce také prachy jako James a v United má vraj na 200 tisíc. Iba na 200 tisíc. Čiže vlastně ještě no. méně jako v Chelsea. Já Takže si myslím, že to nebylo o penězích, no, že v mom, jakože ješ, ještě navíc, když podepisu, by mít třeba nevěří tomu projektu, že jo, to se taky samozřejmě může stát. Hmm. Víš, že nevěří no, prostě to bylo smutné, mý. ne? <laughs> no bylo, ale jakože... Nevím, no, jako přijde mi to takový blbý, že prostě vlastně dává nohu ven, jako zlo... prostě po nějaký, vypadá to jako, že je blbá sezóna, asi to tak nebude, že jo? A zdrhne, jako... Nevím, Až no. to do United. jako moc to rád. nekoušu, jako musím říct. jako mě to docela, já taky to jako... chápu, já bych to taky nekousal, být jako fanoušek, nebo kdyby toho udělal hráč United a chtěl do jak to A Zvlášť tak... toho Mounta to mali všichni rádi prostě, ale extrémně ho mali všichni no, rádi. my jsme, Já jsem několikrát se hádali s kámošema, co fanděj, nebo s lidmi z Chelsea, že mu chtěli dát pásku jakoby před no, Jamesem a tak, víš, to jsem říkal, že se nemůže v životě jako stát. Nevím, no, jako pro mě to je dobrý přestup pro United, teda my jsme se o tom bavili na nějakém podcastu už jako kdysi dávno že ten klubismus se prostě vytratí. Že? My jsme říkali, no, že Mount má půlku zápasů, co Aspy, že? a je tam prostě třetinu. Jako Aspy dává přes desátou sezónu. Mm. Jo, takže hraje ten klub, prostě měl skoro 80 zápasů jednu, jednu, z tu sezónu. Takže ty, klu ty, ty, kluci to prostě vnímají asi jinak. No. Možná u nich si vzal Arsenal tu, jak se od, od, nich se až znal, inspiroval těch bonusů, že jo? No, kdybych de, de, de Declan dal 100 za ten rok. <laughs> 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 Chci ťka, veří, že když dal 70, tak Declan může dát 100. V pohodě. Není problém. No. Každopádně ani nevíme, jako a Chelsea má zrazu na prestupu nějakých 150 milionů. A to vlastně stále můžeme očekávat odchody Aspiho, tam se zaujíma o nich Inter. A to bude zadáčo, no. Žádná hostěvačka? A možná nějaký špagety. A kdo? Aspi, Inter. No já si myslím, že něco tam padne, ale bude to. ne, špagety aspoň tam se ředná, že, že mu rozváže smlouvu klub, jako třeba Ivanovičovi, Čechovi a tak. Že jako tak z jo, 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 tak víš co, tam nemá cenu, jako to. To, ten hráč pro mě nemá vůbec žádnou cenu, jako, že já mu to přeju, ale to už fakt je stabilně nejhorší hráč, jako skoro. v hmm. Chelsea. Jo, prostě voda si to svoje, ale za mě už je to málo. Víš, že ani za ty lopty mě hej, už tak se hovoří. No, jako tak on má, von podepsal, teda to jsem moc nepochopil, tam ho někdo dostal tuch, nebo nepochopil, je to kapitán, jako, ale podepsal vlastně na, ještě na další sezónu, až mm. potom ukončí smlouva. Končí, no. Takže za mě je zbytečný to nějak natahovat, jako vlastně 12 mm. nebo 11 okay. let, víš co? A oni podle mě, jakým dali tedy dvojročný kontrakt, on by šel do Barcelony, podle mě. Jo, jo. Bylo to, tam, se říkalo, A nakonec šel Alonso, no, teda. Každopádně ještě se teda rěší Šalobach, zřejmě tam se hovorilo o Interi, Kukureja se nejnouši rěší, Gallagher, Loftus, Pulisic, Aubameyang, to může být dalších, kolko, ty když to tak narátáme. Více ako 100 určitě. Hmm. Tak Čalobach zase má Inter, že jo? No. To je průsér. Hostěvačka <laughs> z má, Hosti, má smlouvu na pět let, víš co? Na čtyři roky další. ale nevím novou. si představit, že by odišel. No, ale, a na druhou stranu není ale, vodat, oni, ne? jakoby tam vlastně nejsou stopeři, že jo? Fofana, Silva, Badia, Schill, No. Čtyři No a když se na čtyroch, tak... Potřebuješ pátý, pát podle mě, mě určitě. No, vrací se Humphries, mladý, který měl dobrou Bielefieldu hodně dobrý, dobrý mm -hmm. loan, takže kdyby ho nahradili, ale za mě jako... Za vím, aby... nemůžeme dát teď jako asi už plnohodnotného člena, ne? Proč ne? Či myslíš, že můžeme? Čalobá? Jo, zamf, se Silvou. No. Podle, podle mě teda, jo. Mě. Podle mě už. Ne, Já podle mě. Ani je. No, velko říkal, že ne, já říkám, že může, tam jo. jo. A to každou sezónu se říká, že nemůže no, hrát. A tak mě o to hráč zápasů. Či o to hrát. To jo, ale tam. tak jakože 50 čalobak taky neodehrává. Ale jako split. Silvaš dal taky dolů. Podle mě prostě, když Oš, jo, budou zdraví, to. tak jako nebude třeba už základu tolik. Ale Ale furt si může odehrát 25. Ale když je to na jako třetí stoper, tak je to v pohodě. on jako, já nevím, jakou on tu smlouvu prodloužil, jak asi musí tam mít nějaký ty, protože by neprodlužoval, kdyby co, záruky musí Víš co, nebudeš no, sedět v Londýně, i když on teda vypadá, že se hodně zžil, jako s těma a tak, že tam je fakt jako oblíbený, populární, že fakt si jako to, ale nebudeš sedět na lávce, že jo. No, Z ale právě v to. interi by asi hrál více, víš, ten Čalobach. Počkávám, mluvím můžem... o teď. No jasné, ale no, víš, že tím, že tam je ten Silva, no, tak, tak mu nějakou no, no. pozici, v interi hrajou na troch, odchádzaš krinka. A na druhou stranu Čalobach může zahrát prvního beka, víš co, takovýho toho defenzivního. Jako za mě je to nejzbytečný, má smlouvu na čtyři roky. Mm, já bych ho taky neprodával být jako. mm. Já bych ho prodal jedně v rámci Premier League protože tam ty anglické týmy jsou schopní ti nabídnout no, třeba jasně, 40. No. A za to bych ho prodal. Ale jako určitě bych ho neprodával do nějaké Itálie, kde prostě ti zají, zaplatí, tam ti no, dají no. dvoje špagety, ještě jedny jsou prošlý. No, to je pravda. <laughs> <laughs> A potom je, jako, je kukurej. jasný, že početí on nebude hrát na tři stopery. No, to asi nebude ale stejně nemůžeš jít se čtyřma do sezóny, víš co za mě. Musíš mě nějaký nějakýho pátýho trošku bokem. No, jako. jsem, no. Tak Arsenal má 8 jich Je... najvěc, myslím. No my jako s Arsenalem to byla velká věc. <laughs> tak my jich měli taky hodně, že jo, protože jsme hráli na tři. No, no ale my, my jsme hráli na, Arsenal na, to, no, na to. Si, no. My taky, ale jako si nemáme co vyčítat. Jako. <laughs> my si pamatuju naší éru, kdy tam byl tyhle no. Jones, Smalling. Johnny a Evans. Johnny Evans, ty asi další. Vidič, hod... Rio. Jo. Ale... On byl snad těch stoperů, šílený jako. Jako kukurel je neprodejný, podle mě. To by se musel zbláznit atletiko nebo někdo, já nevím. Nebo si ty jo? No ale zase, proč bys tam šel, víš co? Tak jako kámo, tím? já bych kukurel, tak tam asi jdu. A podle mě ty španěly by se mohly... Ale já si myslím, že, on nebude, jako, zase, že to nemusí být až takový průser. Pro těba ostatně pod početínem? Kámo, kámo jako, vrací se vám ještě Mácen, ně? No vrací, no. Vlácenu, no ale ten řek, že klidně půjde na další hostovačku, jako, že nepotřebuje vodu. Tak hostovačka v Barnley v Premier League byla fajn. No jasně, nějho, ale no. že by, ne, jakože že vysloveně řekl, že by prostě rád bojoval o to místo a že jestli ho teď nebude mít, takže prostě půjde hostovat, že s tím nemá problém. Takže mi si řekl, kurie ostane? Jako já se, ale prostě víc, jako koupí, že zašede, ty vole, a kam ho dáš, jako. Obřívala no a po spánu. roku ještě, no. no. to je takový hrozně... Tam je jedině Saudi, tam nic jiného není možný, tam je jedině Saudi, a jakože, kámo, když tam šel neveš, proč by tam nemůj kukure, a však neveš určitě lepší fotbalista, než kukura. Kukura. No to je, no. no. a šel tam, tak proč by tam nemůj kukure, a jo. Nevím, no týle. ty. Zase nemůžeme všechno hádat tím sautom, ne? Jako já nevím. Ne, proč by ne, by a proč by ne, ho chtěli, chtěli víš, v prvom radě? Víš, tak nevím. nevím tady, ho, tady, ho, tady, ho, tady, no tak jako, to je, vychází jenom z toho, že se o tom psalo, že ho chtějí. Hej. Nebo ne? Já jsem to nepočul. Ne, já jsem to nepočul. Proč by ho chtěli? Já vím, že atletyko, já mám pocit, že jsem to... to. No, ty to asi nejde, já mám pocit, že jsem to viděl někde na stolíčku u Fabrice a právě. Já jsem čítal Saula. Počkej, ale co tam napsal za větův? to tam má za Kámo, to já jsem si, vy... já nevím, jestli to ještě vyfocený, ale já jsem si vyfotil dvě storíčka a on je tam potom meda omylem, že je tam měl dát až další den. Ty vole, tak už to nemám. Hele, já to zkusím najít, když to najdu, tak se, tak se k tomu vrátím. Klidně pokračuj. Mm -hmm. No tak jako Auba, ten se mu do Saudský moc nechce. Nechce. Sorry, mám to. Uh, přidal storíčko, že jde ten uh, Vicario, ten golman, mm -hmm. do Spurs. A to už dával, ne? Ne, to jo, to jo, ale koukej. To je, to je starý storíčko, to je třeba tři dny starý. Ale přidal první storíčko, že Tottenham dal oficiální nabídku, která je 19 milionů euro. Uh, a potom dal o hodinu později storíčko, že Tottenham a Empoli se jakoby dohadujou na, na tom, na tom celém dílu a že očekávají, že da, dají nabídku v nejbližších hodinách. Takže prakticky dal během hodiny Aha. Úplně, že podali a pošlu. Jo, úplně stejný storíčko, ale úplně jako doslova, stejný, nebo ne doslova, prostě stejný význam, jenom to změnilo jako no, uh, větu, že ji napsali jo, jo, jo. jinak, ale je to úplně to stejné a já si myslím, že se překlik. Že to prostě nechtěl dát ano. teďka, ale že to chtěl dát třeba až další den. No jasně, den. tak to krmí, no. Že to má To krmí rádně, no. Já s tím kajcerem před pěti dnama bylo 90%, no. zbouva, no? a dneska je 95. Hmm. No, co to znamená? <laughs> Nevím, jakože jako, jako, že, jako, že že si volali o pět minut díl, nebo jako no, co? No jasně, no. Jako, jako krmí to, ale ty info jakože reálně Informa pak se to má, ale, ale lezi nám na ale, já musím povědět, ale, to, to je no. ale podle mě jakože to je úplně zbytečný víš jakože já nevím teda jak, jako jaký má třeba smlouvy a tak nebo jakože jestli to musí třeba dávat nebo jako, ne tak že... jako já naprosto chápu proč dělá z hlediska sociální sítí no. čím víc to děláš tak já mu to může být jedno že, se mu tady smějí nějaký ty vole, no jasně ale... Ne, mu to je úplně jedno, že ja jako. si, že mu to je jedno, ale jako. Je Iko, to takový, jako furt je já si z toho prdel, ale jakože je to můj suverénně nejoblíbenější novinář Bylo by to a jak každý, výborně, jako by to výborně. výborně. Já no. to výborně jak z fotbalového, tak z marketingového, marketingového hlediska. Jediný, co bych mu vyčel, tak je jeho YouTube, ten je neuvěřitelně tragická kvalita. Hmm. Ale jakože jinak. Za mě to dělá extrémně dobře jak marketingové, tak on dal informační. Pre, on dal před tromi dňami zprávu, že Kimin je jakože. Jde do Bayernu stále, ale že musí ísť na tú vojenskú službu. Jo. Jo, no, no a potom tam zase tam hodil niečo o Manchester United. Jo. A prostě prečo? Lebo potom príde Facebooková stránka Manchester United alebo Instagram, a ona píše, že no, tak zase toho kima nepodpisujeme, alebo že jde do Bayernu. Jo, jo. A on tam vždycky spomenie pri nejakom inom týme, aj iný klub. Jo. A tým vlastne máš... Aby že, to otevřel, no. Máš dva trhy. Jo, jo, jo. To máš to isté jak z keď prestupoval Rice, tak bylo, že Rice do Arsenalu favoriti a že City monitoruje situáciu a Manchester je informovaný. Jo, jo. A prostě už se to šíří na jeden trh, druhý no, jo, trh, třetí trh. by to výborně. Jo, je to dobrý, no. No, takže šikovný. Keep pushing, no. Keep pushing, no. <laughs> <laughs> no tam ještě Gallagher Loftus Polišič. Tak Pulisic tam se rozprávalo o o taliansku. No, to je jeho prý chce ACčko, No, ale jako já nevím, co chtějí. Jako, jestli si prostě... Za Rubena by asi 15 mega. To potom pásně. toho Maldi, ale potom toho A tam to Maldiny odvolala. odvolali. já četl 25 teda. Já 25. no, 25, být 25. Jako Liber, Euro no. asi. Zabra ale to je, je, jedno, je jedno asi už. Je. No. Tak to není, že jo. No jako OK, není, ale jako chápeš, že jako tak je hodně. 15, ne, ne, bylo to, já jsem četl 25 20 do tam ten Maldini pouštěl, tak ale to teď, také. teď se psalo, že zase jako, ale ty Italové, to píšou Italové, to vždycky nevíš, jako, co to má být, jestli to někde na kafi slyšej, nebo Protože třeba i ten Dimarzy už jako to, mi přišel vždycky jako, top, jako v topu a úplně jako nevím. Mm. Přijde, že to jako já sleduju netrašle, jenom Fabricia a nikoliv jiného fakt nesleduju. Já sleduju no. Fabricia a pak máme tu su, naší skupinu, mm. kde no, každý no, tak něco sdílí, tak, tak, hodně tak no, tam, ale... ale já jenom Fabricia, protože mě to přijde zbytečný sledovat někoho dalšího, oni všichni píšou stejně to stejný. Když to jeden napíše, tak to ostatní přezdílej. Ale Fabricio bere veda informace. Ale ale, počkej, ale, stejná ale, ale a... Jakože ne, já s tím souhlasím, že Fabricio bere ty informace, ale mě jako odběratelovi, mě stačí jedna, protože oni to stejně navzájem berou. Takže jestli to Fabricio bere nebo to vymýšlí sám, to mě osobně úplně jedno mě že mám na jednom místě všechno. Nebo například Messi ho už hovorili od rána, že je do Interu Miami uh -huh. a Fabricio s tím přišel někdy až úplně o uh -huh. 5. -6. No, a já už jsem celý den tom, že na už je do Miami, prostě už to bylo všade, ale ma... Fabricio asi čekal, nevím, či nějaké potvrzení od zdroje, no, ale no, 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 no. Každopádně bychom se pohli dále. Nico Jackson je do Chelsea, 35 milionů byla ta klauzula, ještě tam ta Chelsea nějako se snažila vyjednat nějaké splátky, aby tam byly. Myslím, že teraz už to bolo aj Here Go, na jo, asi 35 jo, to, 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 to bolo. Je. No a Jackson bude teda letět do Chelsea, to je nezaujímavé, nezaujímavé, každopádně je to hráč, který má 34 zápasov v La Ligue a dal tam 12 gólov. Otázka teraz. většinu z nich nás za poslední měsíc. No, poslední měsíc. Bude podle vás Jackson jednotka v Chelsea, alebo je to ďalšia dvojka ku Fofanovi, který zřejmě je hostil do Strasburgu, k Brojovi? Co mám má od toho čakat? Že je to ten útočník číslo jedna, ten Jackson? Yeah, já si myslím, že ho koupili jenom kvůli tomu, že byla příležitost výkupka, vidí v něm potenciál a chtělo ho spoustu dalších klubů. Takže Ale prostě to je. Ho hrát, že jako, že dal 12 gólů v lige za rok a půl. No právě, no. A z těch, jak podal dal z, z těch 12 děl 8 posledních měsíc. Za mě určitě přijde další útočník. No to se říká, že má přijít další útočník. Jo, já jsem, já jsem se Tím že... Broja preč? Asi hostování si myslím, nebo že opravdu. No, tak ne, jako nemůžeš, jako tam je je hrozná škoda, že se prostě zranil, no, ale hmm. po takovém zranění jako nemůžeš čekat, že ti to potáhnou. Víš no jasný, ale to, tak jako právě, země, kdyby, právě, možná, že po tom zranění a oni ho pošlo, to pošlo. Možná berou tak, že je hrozně těžký letos koupit útočníka. Kane hmm. jako je zavřený, že to prostě nepůjde do, ze Spurs, do čeho hmm. jasný co Osimhen, jako za mě, jestli někdo má v plánu za ně dát 150 milionů, tak se asi postavím na hlavu, protože to, ne, co to, blázni, no, jako. to jako nemám absolutně na, jako chuť riskovat další takovýhle flop. Mm. Jako, I když nemusí být, ale se mě to z principu mm -hmm. už jako. A co koupíš? Jako Tounyho za na rok dopředu, že, januva, jela, no. který nevíš, jestli se ti nezačne fetovat nebo brát prášky, jo? nebo prostě. Tak co bude dělat o 8 měsíců? Gen, no. Vypadá, že celkem dole, že jo, furt něco píše někam. Jako že teď si stěžoval, že to vytáhli novináři před. Předmysl... tak měl by to osem, ne? Lebo to se může hrát a od teraz. No, jak může v januári hrát. myslím, že může hrát. No, tak jasně, no. Polovice se. Tak je to stejný, jako když si uděláš třeba koleno, no. Akorát mm. prostě na hlavu mm. je to takový, víš, co se šterč v té Anglii, to takový ty, jako mm. No, je to nepříjemné. A co, co jinak, jako David, jako zlil, to jsem koukal, líbí se mi ta stránka, ten francouzský fotbal, nebo jak se to jmenuje, mm -hmm. ten tam říkal, že si nemyslí, že to je útočník pro, pro top klub, mm -hmm. nějaký, jako že fakt ten úplně top. On má asi 12 gólů z penalt, nebo nevím. No, má z penalt, no. no. Což jako jsou to góly, ale... Ale už kterou... dva roky už dává góly, na no, asi, na druhou stranu. A co, ti, co je jiného, jako vás jako napadne, že jo? Jakože náhrod. Tak jeho? jedině potom tam jsou ty jména, o kterých to se vždycky točí, a to je Kol Kol Kolomu Kolomuány No, jasně, no. Ale to jsou zase... A pápa, ještě, ještě, ten, ten no, No, to jsme teď řešili, že... Takže, ale za mě zase na druhou stranu. Jako říká se, že tam možná bude hrát Kunku, že no, to zvládne pár zápasů, za mě by to byla škoda, protože podle mě, ve, jako, co, co, se plánuje hrát 4 2 3 jednička, ta oblíbená početína, tak jako tam musíš mít devítku. Tam musíš mít klasickou. No. Ale ten, ten, Jackson jako by byl výborný na tý desíce. Tam, no. no, jako to. Takže za mě jako jít třeba s tím Jacksonem a zbrojou a možná s tím Fofanokem, okay, myslím, že půjde ale na hostovačku do sezóny, je jako takový, že doufá, že se to povede, jinak jako docela odpískáváš jako, mm. že jako tu sezónu. Jako no, samovražda podle mě. Právě si. podle mě, jako, jako nevím, riskuješ, že nebudeš po druhý v řadě v Lize mistru. No, jako, jako stále se může chytit nezmyselně, hej, že, ale no, jako možná, si má velmi slabé. No. Možná sázej na to, že prostě je v laufu, že jo, i v té repře mm. repre udělal nějaký penalty, nějaký asistence, prostě je dobrý, očividně, takový Typologicky jako zajímavý útočník. Jako já bych ale... s tím byl ještě ok, kdyby ostatní hráči dávali hodně gólů, že, že v Arsenalu taky nevadí, že Jesus jich moc no, nedává. Jasně no. ale, to ale to rozdělí. Jo. ale tam je problém, že tam no, jako no, ok, ale... Enkunku asi je nějaký očekávání, že z té desítky tam bude pálit. Ale druhá věc je, co křídla, že jo? Tak jako si jasně, Sterling má předpoklad, že by měl dávat góly, ale nedává je. Jako no, takže... Ale například, já ja jsem z toho vytáhnul porovnání s Kejnom, mm -hmm. tak nepenaltové penaltové góly na 90 minut má Jackson lepší jako Kane. Jo, má hrozně dobrou tu statistiku. No. Mm -hmm. Fialový je Kane. E, Fialový je Jackson, modrý je Kane, vidíme Kane, komplexní futbalista, z každého rožka troška, mm -hmm. kdežto to Jackson tak nevyzerá. No. <laughs> ale Jem, nepenal, nepenaltové penaltové góly. Kluk, no. Nepenaltové penaltové góly má vynikající, takže ale... lepší jako Kane na 90 minut. To je fajn. NP. No to se právě jakože jako penaltové góly okay, na, okay. na 90 minut samozřejmě, hej. jako mm. no. to má fajn, ale potom vidíme nějaké prihrávky, asistenci alebo něco. Lavička je to, jaký úplně není koukáno. No a to máme 88. Hm, mm. že je špatný jak v přihrávkách, tak No hlavička, no no. No, mm. no právě že jsem červená nějaký report, že není jako špatný do, že hrali i jinak křídle. vyhrál. Vážně? Hmm. Že není je špatný v príhrávkách? Jo, to tam to psal takovej CFC nebo To jo, ale minimálně tady v tom grafu to vypadá, že jako... Jo, a tak to je graf, víc. No. Jakože tak on toho, on tam nemá asi nějak úplně extra minutáž. Jakože na to, že hrál tři, čtyři zápasu, ne. Je to sezóně má 1600 minut v no, to, to je tak jako, no. On nemá si výpovědnou hodnotu, no ten hráv no. asi nějakou velkou. No. No. Jakože co já jsem čet, tak jako ale... Otázka, či hráč to hráč vo VR, ale 1600 minut, to no, má jasně, být no. číslo jedna v Chelsea. To je druhá to já je to druhá. Jsem byt, to podepsal prej na víc než 6 let, takže to bude zapadat do toho systému, nebo do toho, do toho trendu těch jako smluv pro ty mladý hráče. Mm, mm. Prostě je to spíš jako do budoucna otázka, je jako, tam se to to psalo, furt se píše, že, se, že jako Osimene Dream Signing a že by se to stalo jenom, kdyby se podařilo fakt prodat úplně všechny, co se mají prodat, což teda jsme v nějaký půlce, ale jako já prostě nevím, no. Já doufám, že se to jako nestane. Protože z Laurenty jsem se určitě nebudeš jako domlouvat na nějaký ceně. Ten ti přijde stolu, no? dá ti tři facky, řekne ti 150 mega a jestli ne, si to nelíbí, tak můžeš jít klidně. A já jsem čítal ještě o nějaké spekulace, že máme tam nějaké dvoročné predložení ten Osimhen. To si zaregistrovali? To jsem vůbec no, Myslím, že to i Fabricio dával, že nějaká je tam nějaká opcia o dvoročném predložení. A tam Nebo můžeš doufat, že on bude chtít jít, že jo? No jasně, ano, samozřejmě, pokud on začne trucovat, tak oni ho budou muset pustit. Ale myslím, jsem to je podstatná věc. No, jako nechtěl bych, mě trénoval ten Rudigarcia. No, Garcia, hmm. To je docela no. krok hustý. No. Jako, to když jsou trenéři, že Lester si vezme ze City nějakýho, to se mi líbí, jako, že mm. to zkoušejí, tak řeknu v Championshipu, jako ty vemou toho, z toho raju Valekáno, Bormut, ne, nebo jak se... Jo, Bormut byl z Raja Sáky, To jsou takový zajímavý lidi, co, víš jira, Iraula? No, nějak, nějak tak, nějak, tak. Ten tak. je je zvláštní krok, no. Jsem na a přitom na něj si vždycky stěžují ty hráči, co si pamatuju. Mm. Ten má Marseille několikrát, myslím. Nebo Lyon. Ronaldo ho vyhodil za Nevím, no. Takže jako podle mě je jako nereálný Osimhen. A za mě, jako jestli se má dát 100 kilo za Muányho, tak to teda ne, tak to, to je, taky, taky. jako. To je šílený. To bych radši dal 150 za Jako Muány má dobré čísla, ale já ale vím, ta, ale... částka je totálně vprvely. ale to je, to, je, prostě, já jsem koukal, že v Bayernu, že ho, když se o něm zašlo spekulovat, takže Bayern ho nechtěl, protože se jim nehodí do toho stylu, že prostě oni dobejvají, že jo. Mm -hmm. A on je taková stíhačka. Jo, stíhačka, je no, na No jasně, no. Takže třeba do United by se hodil, že vy jste hráli docela nízko letos, že jo. Mm -hmm. Mám to tam naordinoval, otázka je, jak to budete hrát letos, protože ten hák, to určitě se, jak jsem nehrál ze zadu, že jo. No, jasně, Takže, ale, ale, jako dát 100 mega za, on je hodně specifický, jako ta Francie taky hraje, jako. Z, z z no jasné, že Bape, vychází, Takže jako nevím, no, A ten Frankfurt hraje taky takovou jako hybridní fintu, mm. ten tam lítá z A no, ka... jako, jako, pro nás by prostě byl nejlepší ten Kane, já to říkám furt, no, já si mohl vybrat. Pro všechny by byly Kane, no, tyko, jako jo, no. to je prostě jistota, jo, že jo. Vem si, že se o něm letos nemlí, on 30 fíků. No, jasný, no. Jako, já, já, říkám, já kdybych si mohl vybrat jednoho fotbalistu absolutně ze všech na světě, jakože úplně fakt kohokoliv bez ohledu na cenu, tak uh, já bych si vybral fakt Kanea. Jakože já bych ho preferoval před, uh, Dobře, Haaland je jediný před kým bych tak na že jo? Ale, ale kromě jako Halanda tak před kýmkoliv jiným bych ho preferoval. Já bych ho chtěl radši i Mbappého. A ne kvůli tomu, že si myslím, že je lepší, ale kvůli tomu, že vím, že Mbappé bych chtěl prostě odejít. A, vlastně bych ho chtěl asi i radši než Halanda, ale to ne kvůli tomu, že by byl lepší, ale kvůli tomu, že vím, že Haaland bude chtít do Realu. Prostě Kane ví, že ti přijde a bude 5, 6 no ale hlavně to dlouhodobá záruka. Víš, že si řekne, že mu je 30, ale za mě Kane je záruka na 5, 6 let že pět, 6 let ho budeš mít v klubu. Když hmm. ti přijde Kane, nebo teda, když si přijde Mbappé, Mbappé, nebo Haaland, a tak tam budeš mít dva maximálně 3 roky. Nebudeš ji tam mít prostě díl. Hmm. no a to je, víš, jakože, já bych, prostě pro mě Kane je fakt úplně dream přestup, fakt z jakýkoliv fotbalistů, kterých si teďka mohl vybrat, beru Kane. Uh -huh. Úplně ze všech. Protože jako mě, úplně, mě vůbec nezajímá cena. Fakt, kdybychom je dali, dali 150, 160, mě to je jedno. Mě to je jako by prostě jedno. A klidně bych. Jako obětujoval. 150 asi vedá. Je to hodně, ale mě upřímně to je jedno, protože já radši dám 150 za něj, než 90 za aneho, Nebo než, nebo než klidně 120 za Osimhena. Hmm. Jako úplně, úplně jednoznačně. A jasně je teďka... Protože takhle, a druhá, druhý úhel pohledu na to je ten, že já vím, že když půjde zadarmo, jak neskončí v United. Hmm. On prostě tak vybere někoho lepšího. Takže... Tláska, a... že... v Anglicku, alebo ně. No kámo, i, i kdyby, tak já věřím, že kámo… No asi, by jo, ho jinak by ten no, rád šukecal. ne? Právě, právě, přesně. No a to, kdo, kdy, kam šil, nevíš? Kámo, nevíš, jak na tom bude za rok Arsenal, co když se jim to jakoby povede a budou brutálně dobrý. Já si nemyslím, že by bylo zadarmo, že po něm nepůjde Pep. On by ho prostě předělal na desítku, kámo. <laughs> Já, ne, kámo, já nevěřím tomu, že by, nešil nešil by po něm nešel ani No a to je druhá věc, jak víš, že tam Haaland bude Tým, i za rok? No, jak asme. to víš? Víš, že je, je no víš, nevěř, te, je tam hrozně no, moc no, ale, proměnejch. Ale kdy, já, já, jako nevěřím, že by skončil v Unity, kdyby šel zadarmo. Já tomu nevěřím prostě. Proto ho chci. Možná by se mu tam někdy další sezónu a už nebude má tolik možností. Samozřejmě to, to se, dobře, tak jako když bude v píček, možná půjde do United, no. jako, sorry, ale jako chápeš. To to může. Dobrý, si zlomí nohu a... Kámo, tam stačí 10 fíků za Asi za boha. No, No, já nevím, já prostě si no, ale myslím, to že, zajímavý, že jediná no. šance, kdy to kejna okay, můžeme dostat je letos a za mě radši stopade, než aby za rok šel někam zadarmo a určitě to nebude k nám. Hmm. Tam pro mě rozhoduje Levy s tím, že on mě chce pustit do Premier League. Podle jako jo, rozhoduje, ale musí právě že náhodou. Ne, ne. Ale tak on ho to nechápu, bude tlačit. Protože ve a... mou to post, jako Glamax to jmenuje, že jo? To je takový. A jako ne, já volám ne, Nečeká, že udělá něco, když te to nikdy nic prostě. Tam ti řeknou nejlepší trenéři na světě, skoro, že se tam nedá trénovat vítěz, jako mm. vítěze a téhle ze Celticu, jako asi nečekáš, že tenhle rok jim tam sedne. Jako, může to stát, nečekáš to, jo? Hmm. Prostě není to náhoda, jako, že tě tam vysolí Mourinho, Conte, bla, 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 Já jsem o tom právě kecal s Johnem a tě jsem mu to rozprával, že mi to přijde také, že Jaké by už ani ambicie, ale Johnny se toho Angeho dostě jako, zastával. No, jako že mě, Vraj má velmi dobrý profil, to přijde, Ale tak to jméno tak není to jako prostě to taky, přijde, to přijde taky že no. Jako Mě to vše v pohodě, že, jo, prostě, že třeba do Chelsea to už je vyzkoušení, že to nejde. To Boáš to nezvládá, potr to nezvládá, To jsou kluby, které hmm. musíš mít aspoň nějakou personu. Prostě hmm. že no, si hráči, když tu Chelsea tam nebyli a přišli tam, tak stejně do toho klubu jdeš s tím, že se tam vyhrává, že prostě se vyhazují trenéři, že musíš vyhrát. Jako jo. A teď to, to se nezvládlo a to prostě ten Tottenham jako nemá. Jako hmm. Bez žádný srandy. A já teda nevím, proč prostě vsadili na docela neznámýho kouče, který i ten Celtic budoval nějakou chvíli. Já to třeba chápu, kámo, protože oni právě chtějí tou druhou cestou, že ne, se chtějí já, vrátit takhle, já to chci to říct, jako, že nechápu, proč toho Kejna teda nepustí, když prostě neočekává. Já si myslím, že oni furt počítají s tím, že ho podepíše. Myslíš, hmm. jo? Další jako hmm. zase hokecaj, hmm. tu, a to už Na tím, Našel nemožný, to Mostám, já bych se nedíval, kdyby ho nějaký, že prostě, i kdyby třeba to bylo jenom jedna plus jedna. Hmm. Víš, že kdyby to bylo taky, hej, podepiš to no, tadyčka, aspoň na rok, teď přijde, když chtějí mít prachy nebo chtěli by zase peněži, tak kde jinde než teď? No teraz, no jednoznačně. Hmm. že za chvíli ti vyhučí i son, že jo? Hmm. Tak son hmm. už aj tuto sezonu možno vyhučalo, vidíme jak teraz. Hmm. To, co ona byla doslava. No ale myslím, jako, jo? že odejde třeba, že jo? No. Tak jako, Kvalitativně nevím. úplně neodišel. Jako už je taky pro tento ten nemožná čas se posunout. Já jsem, já jsem to těž povedal, že prostě už může být čas. Jako já s tím úplně souhlasím, jenom je tady furt ten faktor, že pokud by Kane oficiálně řekl, že chce odejít z Tottenhamu a nepodepíše smlouvu za žádných okolností, že prostě buď mě prodejte teď nebo za rok odejdu zdarma. Jako Mason. Já si jo. A já si myslím, že by se změnila ta situace, ale on to Kane furt neudělal. No tak on to říká, to že z, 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 z respektu to nikdy neřekne, ne? to, No jasně. To bylo oni jakoby no teda no, rokmi mi to bylo. Se City, ne? Jo, před před. To není byl... minulý přestupák, no? minulý prestupák byl Hald, jo, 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 ale před minulý přestupák. No, a to vlastně bylo jako že si to přál, ale nikde nebylo, že by dal transfer no, no. Ale já bych se nedíval tomu, kde by to prostě potom podepsal, jo. 120 milionů a sterling, alebo Laporte. Byl tam alebo... Laporte Sterling, Jesus. No, a 120 milionů, jako? on to neprijal. To je na úrovni Danela zokančel. Ale já to třeba to chápu tohle, protože on měl furt ještě dlouho. Mál kontrakt. kontrakt, no. Ale jakože to, to byla raketa. Ale to byla Nebyla káma, on teď, vem si, OK, to bylo 120 pustené ten hráč, takže dejme tomu hodnota třeba 160 milionů. Přece, 160, 170 milionů hodnota. Takže tak, tak Jesus to... šel na rok za 60 milionů. No ne? jasně, no. Takže právě 160, 170 milionů a, a to měl tříletý kontrakt. Teď no. má roční kontrakt a odmítl ho pustit prostě za 110 nebo za 120 nebo kolik dával hmm. United. S ročním kontraktem. Jako, já, já, si myslím, že v tom musí být to, že tam vidí šanci, že on může furt podepsat. No tak určitě, no. Jako vždycky má šanci, když ti ten hráč neřekne, že jako. No právě. A Mbappého se hovorilo, že nepodpíše SP, že nakonec podpísal. Hmm. A těž mi tak všichni brali, že no, a, že určitě a nepodpíše. A přijdou kvůli ne... tomu o 100 mega. <laughs> no. <laughs> hmm. no. Jinak Mbappé jako biznismen, jak si jako. že on teraz dostává ty bonusy, každý rok jo, to tam tam dostává. Teda se ostať v PSG, dobere další bonus, potom podpíše jako volný hráč s Realom, dostane další obrovský bonus, možno 100 milionů a má za ty roky 300 milionů. Uh -huh. On mě on musí do Saudské Arábie, na co by išel. Uh -huh. No ale jako to je zajímavé, že když, jako já jsem počítal s tím, že třeba Haaland půjde za rok, dva do Realu, že jo. Hmm. A že Barcelona za první, jako nevím, jestli to nějak tam vyřešej a tedy, ale když bude mít Real Bapel, tak jako... Sam asi, ne, asi nevemeš už, že jo? Tak kam půjde Haaland? Mně no. to přišlo, ten přestup takový, že když tam šel, že bylo takový jako docela tajemství veřejné, že prostě tam odseká něco v Tom hmm. City, možná kvůli tátovi. Mm -hmm. Udělal treble, že jo? Takže si můžeš dát nohy na, na nahoru a půjde do toho Španělska. Já myslím, jo, ale já si myslím, že to byl i plán reálný, no. ale že se to změnilo prostě, že ta práce pod Guardiolou ho prostě dostala tak moc, že prostě on neodejde. Dokud tam bude Guardiola, tak já si myslím, že Hala neodejde hmm. Otázka je, jak dlouho tam bude Guardiola. Ale já si nemyslím, že by odešel Haaland a Guardiola tam zůstal. To si nemyslím. No já si myslím, že prostě v momentě, kdy ty jednou pracuješ pod Guardiolou, tak ty nechceš jít. Jasně, jít no. No. Ale je pravda, že za ty dva roky, až mu dojde ta smlouva, tak Guardiola skončí. A teď se to, že odejde i Haaland. Mm -hmm. Teď budou bez Bernarda určitě stoprocentně, že jo? Jo, ale zase Katie ten mý... Haaland neodejde zadarmo, víš? No, jako jasně, že... ale jakože to je něco jako na to, jsou to, to Jako by, co, s tím no. co se tam bude dít, Kevin, Kevin bude starý, že jo? Mm jako hustý. Hmm. To by taká další kapitola v City, že? No jasně, no. Jako Guardiola to... by to zvládnul, ale... No, Guardiola by to zvládnul určitě. Co tam, čím to ako můžeš, jestli třeba... No to je jedno, co se dá řešit. To je za dlouho ještě, no to teďka... Budu mít Deklana. <laughs> Možno. Možná, ano. Když no. ho Arsenal. vaše typy, krátkosti? Arsenal nebo City? Tyhle. Za mě si vybere City jednoznačně. Hmm. Nevím, no. Já, já si... taky, jako já nejsem zase, takže já si myslím, že on by možná i chtěl do toho jako arzenál víc. No, Otázka je, no, jestli Arsenal to no. splní. No, jako. ne? Mm. Já si spíš myslím, že mu nevadí City, ale že City dají lepší nabídku než, než Arsenal. Mm. A ještě ty, ho jako představa, že by třeba se jim podařilo ukecat Filipse víc na druhou stranu, tak mm. to je pro díl podle mě meddál. No, brutál, no. no, to je dobrý díl. Jako, já, nevím, já si myslím, že jeho priorita jako, bude ten arzenál. Já osobně to nechápu. Oni rozprávali, ale, že chce ostatní no, v on, stavě, on tam staví dům, že jo? No, že, no, že chce Ale v zase, já, jsme tohle řešili. City, my jsme tohle, řeš tohle řešili s klukama, jako že nej, to, je to Manchester Londýn, víš, to není to, jakože, já nevím, Madrid. Nebo já ale nechceš tam se nejde. Nejde dojíždět do Manchesteru každý den. No to ne, tak, tak tam nedojížděl, ale prostě, že jako vyměníš život v Londýně, který tam můžeš mít prostě mega dlouho, že jo? Hmm. Za jako City. <laughs> to máš záruku prostě na dobrý fotbal úspěch, že jo. No Vždycky budeš mít jméno. Kdo ti Filip je neviditelný. Mm. A stejně se o tom nemluví, že jo. No. Jezdí na repre, ty, bude, zvedá si trofé, že jo? Hraje čtyři minuty na zápas. Ani ne. Mm. Když je zdravý teda. Nevím, z čeho se zraňuje, ty vole. No. A to, je to prostě právě, že Londýn, Manchester, to musí jako, být to... hrozný klídek. Vemte si, kdo z toho City dostal nálož, jako. Kromě z nějaký srandy, že Alan v občas nedá gól. A víš co. Mm. Foden taky hrál lavičku a Hlaličku, to no, lavičku, druhou palicu, hlaličku, Kdyby no. to byl Mount Rushford nebo Sakaty, tak to tady máme furt. No. Nebo se jim daří. No, no. protože se jim daří, no, to je no, přesně. To je ale no. ono, že jo, to říkám prostě. Tam máš prostě možnost jako... Ako, já bych si vybral si ty jednoznačně. Já jednoznačně, úplně. A navíc ještě jak odešel Gundo, tak no jako, právě. Já. A jako hráč taky, no. no Otázka je, City. jestli jako tam nebude hráč stopera, že jo. To je druhá věc, no. Předám skoro odry, už keď. O, ty to si nemyslím. Vy My to hráli spolu, kluci. Já, já, já ty vole. A, děláš A děláš na, až ještě před ním, ty na lavičce, ty vole. se taky zahrát, trenér. Jako <laughs> <laughs> za mě Rodri stoper. Jako Declan. Jo. To Declan, ne. Declan tak ty faktory tam jsou to, no. Jako možná to má i jako jistotu ten Arsenal, no. Tak je tam doma, víš co. Hmm. A kola stále mají jednu úspěšnou sezónu. Ke, no, právě, ke no. Urobiť, no jasně. No. Krok taky, že na jistotu, tak jdeš do City. No jasně. Nepojdeš no. do neznámého arzenálu. Jediný, co možná, takže v arzenálu v úvozovkách může být jako jistý základ. Hmm. Zatím může být ta hvězda. City. A, a nejenom jistý základ, ale i jako největší věc. No, tak je otázka. Nebo jedna z největších vězda. Ten Arsenal je schopný mu dát klidně větší plat, že jo. To je. To nevím, to, a to si myslím, že i kdyby, tak by to bylo jenom o trošku, že by to nebylo no, nějak extrém. Nemyslíš, že by to bylo extrémní to Nevím, tím. no, tam se říkalo, že bude přes dvě kila určitě. Kolik tak může mít ten Philips v tom City? Ne? Ale tak nemů, nedostane určitě plat, co má Philips. No, ale to City, jaký jako víš co? Jakože dvě kila si myslím, že mu dají v City. Jako. To si no, zase to myslím, určitě, že, no, určitě mu to dají jasně. to s tím no. rátem asi. No. Ale, ale jakože víš, že se dostane 200, nebo potom Farznal by dostal 230, to už asi jedno. To už podle mě není faktor, který bude jako rozhodovat. No. mě tak univerzální, že bude v City. Ne, určitě jako bude Má hrát. silnou pozici. Hlavně, když máš City fakt no, bude, formu, hráš no. non-stop. Mm. Angličano. Angličano. Ale Farzan může být jako největší vězda, takže no, mi to může, no. být jako faktor toho. No. Nevím, já osím bych si vybral jednoznačně City. Jako jednoznačně City, nie, si Angličan ještě na A vůbec milovat. Já ja vždycky hovorím, že když jsem so byl na Fulheme, tak víc zpívali Stonecovi jako Haalandovi. No jasně, no. Fakt víc zpívali Stonecovi jako Haalandovi, to je, jako je neuvěřitelné. Mm. To je crazy, no. Že Rice by tam byl fakt zabohatěš jako Grillish. Jo, souhlasím, no. Máme to. Yes, máme YouTube část teda. Yes. Ok. A co budeme pak na pánových hýrov probírat? Pozřeme se na Timbera, budeme pokračovat s Arsenalom. potom máme Gunda právě do Barcelony, Lukaku odmítl Saudou, Joselu do Realu Madrid. Mm. Tam probereme ty útočníky, ne v Reálu. Útočníkov, lebo vlastně Perez povedal, že už nebude nakupovat, co mm. by znamenalo, že vlastně do sezóny by šel s ofenzívou Vini Rodrigo Valverde na Krídle a na lavíčke by byl Brahim a Joselu celkom závodníci, ne? Okay. No a potom máme Šaviho Simonca a Tonaliho do Newcastle. To zní, když mluví o nějakém No právě. <laughs> akože Viní, Rodrigo, Valverde a na de... Brahim Diaz a Choselu. Hmm. To je jazda o to se možná přehnal, tak o sevili nějaký. No, no dostaneme se k tomu. Dostaneme se k tomu. Tak jo, takže to lešnou bude na hírou. Uh, dejte vidět, jak se vám to dneska líbilo, že jsme byli speciálně uh, v jiném studiu, nebo vždycky to nahráváme doma. Takže dejte vidět, jak se vám to líbilo a budeme rádi, když uh, přijdete na hírou. příští týden už budeme zpátky klasicky každý doma. <laughs> každý doma. Hezno, tak. <laughs> takže mějte se, zatím ahoj. Čau tě.